Bude v pátek Radovan? Ne, na Wolfensteina rozhodně ne. Tak. Ty vole, čere, jestli já jsem to včera neuložil, jak to padnulo. Moment. Kámo, jestli... Pane, dobrý, pane. Many asses of Dr. Mephisto. Dobrý, dobrý, dobrý. Mnoho prdelníci, jsme v té správné části. Ty vole. Včera padnul net nebo OBSko? Kdyby padnulo OBSko, tak to nahodím. Je tady autosave. Ha! Tady je, čude. Vypneme mu kozičky. Zapneme mu kozičky. Tady to finále je úplně mocný, tyve, já se z toho má jako tady opravdu ten South Park, ten začátek byl jako první půlka, Fracture Butthole je slabší než Stick of Truth, to jako, to mi tak přijde, ten humor mi tam tolik neseděl, některý keks byly dobrý, jináčí ne, ale ta druhá půlka Fracture Butthole, kurva, ta už je zase skvělá, tam už jako ty vole, jako Cthulhu, ty vole, který prostě to, který tam bude krmíte černochama, nebo policajti tam krmějí černochama, to bylo nice. Tak, každopádně. Zero, díky za těch 16. Nový album Carry Fire od Roberta Planta. Tvoje Robert Plant je... z Led Zeppelin? Je to ze Zeppelin nějakou, že jo? Každopádně děkuju moc za těch 16. Nevím, jestli si to poslechnu. Jako upřímně ty soulový tvorby nesleduju. Pamatuješ na intro u Crysis 3, nejlepší intro ever. Díky Muguli za 7. měsíc, děkuji moc. Harmy, díky za 4. Právě se mi povedlo porazit Germana v Bloodborne, jak jsem přišel oslavit sem. German je easy jako svině. German je easy boss, ok, takže... až porazíš Orfana, tak pak se budeme bavit, ok? Tak, Tomo, díky za 7. měsíc, čas je relativní, to v skutku je. Mariantas, díky za 10. Hell yeah, děkuji moc. Gventore, děkuji za 11, taktéž. Goat of Mendes, díky za 250 bitů, děkuji moc. Bagavik si děkuji za novýho Sava, vítej tady, děkuji za podporu večerních streamů. Subway Recording, díky za 2 Ečka, normálně je z tebe spolehlivý člověk. Jsem byl spolehlivý vždycky, čere, jak kdo říká, že ne, tak mi nikdy nedával refund. Hail to the king, baby. Verdo, díky za 4. jednou to bude rok, děkuji moc za ty 4. Děkuji. Rakva, 666 korun, Playples. Ok, jdu na to, konec keců. Falko, díky za 50, pamatuješ na intro Crysis 3, nejlepší intro. No, tak tam jsem použil ty, Sharp Dressed Man od ZZ Top, no jasný, to mělo skvělou hudbičku. Rako, děkuju moc za ty 3 šestky, za pekelnou částku. Danstus, díky za 8, 8 měsíců ten čas letí, ale Saba Slua nelitujem, díky za streamy, já děkuju moc. A Obilí, díky za 4. měsíc, tak jo, čer, jdeme na to. Já jsem to tady neskoumal, ale tohle určitě poje rozmrda. Co to kurva? Ok, dobře. Anal abscess fluid. Dobře, takže tohle je kapalina z análního abscesu. Aha, proč ne? Tady by mělo jít... Tady by čereprej nějak mělo jít tohle hacknout. Tak, aby si mě nevšimli, ty gorily. Teda chci říct, ty šestáci. Když jim zapneme potom tu telku, tak oni budou čumět na cecky a nemusíme s nima bojovat, protože ten souboj byl kurva těžký. Tak, ano, to je on čo, morče do říčky. Fuck je, to tam, dobrý. Morče, úspěšně přistálo, čere, opakuju. No a co se teďko spustilo? Jo, tady je se to tlačítko, panic tlačítko. Jasný, počkat. Potřebujeme ten správný prd, protože co kdyby mě ty svině chytili. Zábava na plnej plyn. To je ideální, tyve, to jde říct u South Parku. Ok, myslím, že to je zapnutý. Kozičky? Bou tam kozičky? Boobies! Kde jsou? Já už je vlastně... No nic, no, čere, ok. V pohodě, hej, v pohodě. Aspoň, jako udělali jsme to. Že nám to kurva absolutně nepomohlo, protože už jsem do prdele zabil ty 4 prdel nějaký. To už je jináčí věc, ok, to je jináčí story.
Já myslel, že totiž tam byl autosave při vstupu té místnosti a já jsem to ukládal potom, co jsem jim nakopal prdel. Dobrý, tak jo. Tak aspoň víme, jako hej, kdy jsem ten save dával, to je nice. To je dobrý vědět. Tak, tady je, tam nepojeme, biohazard, na to seru. Suchine, děkuji za těch 14 měsíců. Toto letí, zábava na plný plyn. Děkuji moc, pane Suchin. Děkuji za tvoje luxusní donaty a děkuji za tady ten... Co? New kid, thank God! You've got to stop him, he's out of his mind! Cartman, you fucking asshole, what are you doing? Connor brought me here, human cat. The sick son of a bitch. You shut up, Coon. Soon this town will be rid of you and all the Coon friends. We're freedom pals, fat ass. We know what you're doing, Eric. Putting cat urine into people's drugs and alcohol to make them crazy. We want to know why. Yeah, why, you sick piece of... Do I really have to spell it out, Coon? This city is sick. We both know it. There's only one time of year when this town is the way it should be. On Christmas. So I joined the Chamber of Commerce and used them to unleash my master plan. Escalate crime in the city, blame crime on mayor, run for mayor, get tons of followers, clone new kid into genetic mutant, win election, make everyday Christmas. What do you think? Pretty sweet plan, right? Dude, quick! Take a selfie! Okay. It's almost a shame that no one will ever know how perfectly my plan worked. Dude, you've gone too far this time. Nobody's gonna let you be mayor. Oh no? I've got all the new kids' followers. Every last one of them is now following me. Geez, that was smart. Eric, I know that Christmas every day sounds like fun, but it really wouldn't be. Fecky, Dr. Timothy. If you guys don't mind, I've got an election to win. God damn it! Well, there goes the main CPU. Darn it, why did I put that thing on a mobilized trap door? Why wouldn't you? I'm afraid now someone will have to go clear to the ground level and call for the tour tram from there. All right, fine. Hurry up, new kid. We gotta get out of here. Yeah, new kid. Stop wasting time. Jak jako kurva přestaň plejtvat časem? Děláš si ze mě prdel? Beze mě byste byli kompletně v prdeli. It's okay, Mosquito. We're not going to die in here. We will survive. Clyde, vypadá to, že Clyde už toho má dneska dost. To je v pohodě, Clyde, určitě neumřeme. OK, čere, takže ďábelský plán Mitche Connora je, že budou Vánoce každý jeden den. Kurva, Vánoce každý jeden den, to se trošku omrzí, ne? No dobře, každopádně. Oj, musíme pokračovat, čere, OK. Potřebujeme se dostat až úplně dolů, kam si jel Mitch Connery s Cartmanem. Co to kurva? Jo, vlastně tohle to jde odfouknout. Já zapomněl. Tak prosím, análníku. Co je kurva? Já na toho stoupnu. Tolik cukroví? Ne, asi. Čere, proč vůbec potřebujeme? Já nevím, ale podle mě mít Vánoce každý den je zbytečný. Stejně, jako když něco takového chcete. Stačí do Kauflandu, tam jsou Vánoce už 6 měsíců předem. Easy. Tak. Nukleus, počkej, moment, tady to, jo, tady bychom to mohli přelítnout. Ale nejdřív to ještě budeme muset hacknout, co? Tohle mě začíná pěkně srát, ty vole. Tady prostě ta hra by byla tak o 2 hodiny rychlejší, kdyby stříhnuli tohle, protože vždycky musíte to zabrat, musíte ty vole otočit ten kroužek, musíte textnout, musí přijít někdo, kdo vám nacpe křečka do prdele, musíte ho vcucnout, musíte ho vystřelit a takhle 1000krát, než tu hru dohrajete. To jako kurva drát, proč ty vole, proč kurva tolik miniher? Tady zase, tak počkáme si, bum, objeví se pozička. Musí natextovat, někdo musí přijít. Párkrát zmáčknou F-ko. Jako tohle není zábavný, není to výzva. Tohle to jako má být gameplay, vole? To jsi to dělal Ubisoft, vole. Ubisofte, tohle není open world hra, tady nepotřebujete natahovat gameplay nebo vyplnit ten svět, OK? Chápeme si, Ubisofte, tohle není Assassin's Creed Origins. Tohle je South Park, kurva. OK, jdeme ještě jednou. Aha. Nějaký nápady? Jo. Už jsem si myslel, že ho budu muset znova zavolat. Zatracený Ubisoft.
Ale ne. O božínku, já nemůžu tady prostě jenom být šachta, kde by byl žebřík, aby ten příběh pokračoval rychlejc. Ne, potom co jsem si zavolal dva, potřebuji zavolat ještě třetího. Ha ha! Já se divím, že tady ještě pokaždý není ta animace, že si on pomalu vyndá tu injekci s inzulínem, zabodne si ji a pak teprve můžu já pokračovat. Čtvrťáci stojí za Village, prdel, přesně tak. Ale to je v pohodě. Tak. Co tady můžeme koupit? Taco Supreme. Stejně nemáme za co utrácet, tak to koupíme. Co kdyby finální souboj byl mega to? Mega těžký. Žebřík tam je? Ne asi, žebřík tam je. Pod skurveně těžkým poklopem. Tak. Co to kurva je? A proč toho mám tolik? Jo, to jsou tyhle ty věci, už vím. To jsem craftil. A to je všechno... Co to do prdele je? Já můžu nosit ty prdele? Počka, bohem, to si musíme podívat. A, to je 189. Prdele 95, ok, multi-ass. A to je 190, tohle je jaký 95. Nějaký nový DNA? Pimp síla. Jo, a tady gorila, ok. To mi sníží spánk jako svině, na to sedu. Oh, looks like all the mutated animals have broken loose. Welp. Okay, výborně. No nic, no, vypadá to, že přeprava z Half-Life už nepřipadá v úvahu. Všichni zmutovaný zvířata utekli, včetně Harambe. Co to kurva je? Looks like you've run into mutant sixth graders. Oh, and they look hungry. Don't get eaten. Ty vole, to jsou... To jsou krysy, vole, zmutovaný s... Ježiši. Ok, stejně s ním asi budeme muset bojovat, předpokládám, že? A ne, o ne, vypadá, že jsou naštvaný! Řítí se přímo na nás! Počkej, já jim naprdím tady do obliče. Teď jich tady bude tak pět. No ne, jsou jenom tři. Be careful of the grates. I've designed them to be removable in case anything wanted to attack people from below. Ano, jo, a jistě, jistě, profesore. On nadizajnoval tu podlahu tak... On nadizajnoval tu podlahu tak, aby cokoliv mohlo zaútočit, když tak ze spoda. Geniální, profesore, kurva geniální. Moment. Co? To je Badger? To jsou Badgerové? Honey Badger? Ne. Ne. Počka. Ne. Ne, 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 soundproofing the walls in here so that no one could hear screams was not cheap, let me tell you. No, oni vážně... Jo, ano. Dámy a pánové, představuju vám mnoho prdelníka, šestáka zmutovanýho s medojedem. Hey, I could be looking at boobs. Tohle to není dobrý. Tohle není vůbec dobrý, čede. O, oh, bože můj. Bože můj. OK, tak já odem hrát. You're gonna hate me for this. I hope you've learned a thing or two about unsecured Wi-Fi connections. A kdo ještě žije? Tady je ten píčusek. No mercy. Tak. Dobrý, to jsou všichni. Ale to určitě nebudou všichni. No jasně. Šestiáci dikobrazy! Ne, Mico! Skote, musíš tu Mícu nakopat do prdele. A ty vole.
Take your medicine, Forthies. Wow. Slušaj. Single ass dumbass. Tak, počkej. Aj, Kenny je připravený se odpálit. Heads up, Quill's incoming. Hihihi, moje oblíbená ultina. Fuck yeah. Dobrý, Kenny je zpátky. Co si děláš, prdel, kolik jich... O, oh, bože. Slušný. No. What? Moment, proč jsem neměl teďko kurva drát ten tak? Zabili Kennyho? Nikdo nezabil Kennyho. On se zabil sám, to je důležitý. Co ten tady vole kurva chodí na místě? Kenny, zmraž ho. Dobrý, teďko si nezahraje, protože Kenny má mocný schopnosti. Ohoho, pozor, pozor! Ježíš, kolik je tady do píči? Kolik je tu kurva těch koček? Hraju to na easy? Ne, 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 tohle je jako obtížnost souboje je střední. Obtížnost všeho ostatního je těžká, protože jsem černý. Ok, čili. Tápeme se. Tak. Kurva, tady ještě furt jeden. Když Kenny umře, použije ultimátko a oživí všechny okolo, já vím. Teda on se oživí. Hehe, já mám štíty, zmrde. Moje nejoblíbenější ultimátka je stejně ale tu, kterou mám já teďko. Matku přírodu. Okej, Scotty, to se jsme dlouho neviděli. Jo, jo. Nice. Nakopali jsme tolik prdelí, že to pravděpodobně ani nebudu schopný spočítat. Máme novou DNA, zuřící hormony. Tak to je známou jako plebí DNA. Tak. To je něco zajímavého, kromě tady z té tašky s lootem. Tady to jsme lootili, tady to taky. Vlevo už nic. Dobrý, jakého můžeme dále? Co to, kurva? Proč je tady fotr a proč tohle to vypadá jak... Ale ne... OK, v pohodě, tati, já ti pomůžu. Nenechám tě, aby tě naklonovali. Aha, potřebujeme tady nějakou DNA. OK, čili co uděláme s tatínka? Je černý, já vím, ale... Počkám, musím se... OK, tady... 90% se tady takhle nahnout, aby jsme mohli pustit skenování řitě. Naskenujeme ho s maminkou. Je tak takhle, vy prasáci. They're trying to get DNA from your mother and I. You have to get me out of here. That computer is waiting for a DNA sample from your mother. Quick, she's in the next room. Go get mommy's DNA sample and bring it here. Aha. Musíme rychle pro matčino DNA. OK, otče. Ale co kdybych tě tady nechal na pospas smrti, protože mám takový pocit, že jsi to byl ty, kdo opíchal moji mámu. OK. Jak můžu odpustit? Čere, jak můžu odpustit svýmu vlastnímu otci? Jak to můžu udělat? Člověk, kterýmu jsem věřil, on opíchal moji mámu. A ah, kurva. They're broken, sweetie. Mommy can't walk. You have to go into town and get help. Sweetheart, listen to me. They were about to cut off your father's head to scan his DNA.
I'm sorry, sweetheart, but you have to finish the job. The only way out of here is to kill Daddy. Wow. I heard that. What the hell is wrong with you? Can I have a conversation with our child without being criticized? Oh, you're the victim again, huh? Like you don't deconstruct everything I say. Okay, Mr. Never Wrong in His Life. Go do it, sweetie. Go cut off Daddy's head. Hurry. Já nevím, no. Tohle mi přijde jako takový rodičovský drama. Do kterého tady prostě tahají zase tyhle svoje vlastní dítě. To není fér tohle stočit, ne? Ok, takže moje volby jsou. Buď jdeme uříznout našemu otci hlavu, protože matka říká, že to je jediný způsob, jak se otci dostat. A nebo budeme muset získat maminčino DNA. No nic, jdeme, hej, popíchal moji mámu, jdeme si vzít jeho skurvenou hlavou. Tady je to tlačítko, to je to, co potřebuji určitě. No to nejde, kurva. What'd she say? Did she say how nothing is her fault like usual? I knew something like this would happen, and it's why I've told your mother to keep her fucking mouth shut! Fuck you! I told you if our child's powers were discovered, they'd try to harvest our DNA and make a genetic clone! You did fucking not! Listen, kiddo, the CPU is waiting for either of our DNA. Just trick your mom into walking over to it. Don't make our child choose sides! I'm trapped inside of a tube thingy. My legs are broken and my arm is almost ripped off. I could bleed to death if I move. Oh, you hear that? Go get mommy's arm. That should do it. Ne, asi běž vzít mamince ruku, to bude fungovat, tohle. Takže my musíme získat DNA z jednoho z našich rodičů. Se jdu podívat, jak bychom jí mohli urvat přesně ruku. You have to cut off your father's... Ouch! No, please, baby. I've lost a lot of blood already. Wow. Tohle je brutální volba. Wait. Before you do this, go ask your mom about what she's been putting in your food. Trust me. Just go ask her. You'll want to know this. Co mi máma dávala do jídla? Moment, já jsem se jí chtěl jenom zeptat. Tohle to mi přijde jako, že by se jí zeptal. Vezmeme si tatínkovu hlavu. Moment. Kam mám dát to DNA? Tady semhle? Mám Černochovu hlavu, potřebuji ji použít. Hej. Nice. Jeden by mohl říct, šere, že tohle je tak trošku černý humor. Udělej si s ní selfie. Tak jestli to vyfotíme. Tohle to bude, tohle mi získá tolik Instagram followerů. Čau, mami. Počkej, mami, můžu si vzít ještě tu ruku? Kurva. Nejde dát rewind. Ne. Vypadá to, že hlava je furt dole. No nic, tak já půjdu. Tak, to bylo rychlý. Jsem rád, že mi tady nedávají žádný složitý volby v té hře. Jinak bych se z toho asi posral.
Ty vole, teda těch prachů. Kurva drát, my jsme chtěli tu kočičku, kde bylo nálezný 100 dolarů a už mám vole skoro 500 dolarů, děláš si prdel, ty vole. Se za chvíli dostanu vole na průměrný plat v České republice. Z toho už se dá vole kickstartovat to. Z toho už se dá kickstartovat série na Netflixu. Somebody get me out of here! Help! Hey, you're that stupid little forty! Get me out of here! I said get me out of here, twerp! They're trying to give me more butts! Staň se genetickým inženýrem pouze za 25 centů. To zní dobře, čere, to zní dobře. Dobrý, už má dvě prdele. Okay, to vypadá, že už má tři prdele. A tohle to je čtvrtá. To vypadá, že už máme pět prdelí. Sorry, čere, víc už ale nejde dál, už mám limit, už mi došly peníze, sorry. Prostě je tady určitý limit na prdele. Tam už se žádný další nevejdou, to už je jako, to je jako s tetováníma. Prostě nemám místo, sorry. Ještě si chci koupat nějaké taco supreme. Tak. Tady to asi můžeme nechat. Ty. Jsem muslim, ne žid? No jo, vlastně, v tomhle průchodu jsem muslim. Do píče, to už došly prdele. No nic, no čere, sorry. Tyhle ty maty už nejdou protočit, už došly prdele. See, that wasn't so hard, was it? To jak se sem kurva dostali? All right, Freedom Pals, we've got to get up to the town and tell everyone what Cartman is doing. I don't think so, guys. You came all this way just to die, Coonan friends. Freedom Pals. Coonan friends. Freedom Pals. Coonan friends, Coonan friends, Coonan friends. Careful, guys. He's got some kind of super weapon. It's over, fat ass. We're gonna tell everyone on you. Yeah, you hear that, Connor? You sick son of a bitch. You shut up, Coon. We need each other, don't you get it? I create the crime and you stomp it out. I am good for your franchise. Oh, fuck, I get it now. But then the new kid had to come along and try to stop me for good. I had no choice but to have my own new kid built. What have you done, Eric? Simple. How do you stop a coon friend? By creating a massive, genetically altered coon friend from that hero's DNA. What? Oh, dude, that's so fucking base. What do you mean, King? Really? You're just gonna fight a superhero by creating a big genetic mutant from the hero's DNA? That's like every douchebag superhero movie ever. Yeah, because it's cool. It's not cool. No, it's cool because it's like the ultimate enemy. Oh, give me a break. Well, anyways, I wasn't able to finish getting the new kid's DNA, so I had to resort to cloning a different superhero. Which superhero? I'm big. Tohle je teprve comeback. Look at me, cousin Kyle. I'm a horrific genetic mutation. It's okay, cousin. We'll give you help. No, because I think the cellular restructuring has affected my brain and I have to attack you while I get a migraine. Prepare for battle, weaklings. Takže takhle to funguje, on musí útočit na všechny, jinak dostane migrénu, ty vole. No, docela soucítím, ne že ne? Do piče 9750 životů. Sorry Kyle, but I'm filled with mutant rage and I have to destroy you guys. Wait, hold everything. Is there a problem, doctor? Okay, I just wish to observe a genetically augmented superhero squashing his tiny foes into a viscous red paste. Pretend I'm not here. Hey, kokot. Yo. Oh, here we go.
Do prdele, tohle je dobrý kombo. Krvácení z nosánku, jo? Ty vole, jak můžu porazit něco tak tlustýho? Watch out for that toe. I actually have a blister that popped on it and it get infected. Čere, tohle to nevypadá dobře. Easy. Ty vole, on má ještě, co takhle mu jako třeba ty nádory odjebat? To by určitě pomohlo. On je hypochondr, musíme ho přesvědčit, že mu dáváme velký poškození. Musíme ho přesvědčit, že má vnitřní krvácení. Mysterio, ne, čkej. Here we go. Oh Jesus, that hurt my arm. It's just a scratch, but I have allergies and so it itches. Do prdele, jo. Pew, pew. Well, proč nemůžu dát time fart teďko? You don't get to go. Dobrý. Máme už teď ultinu. To by nejde, jo, a myslím, že jako se vyléčit, to je chytrý, když nás tady hejtuje všechny. Ale jako moc jsme mu zatím neubrali, kurva teda. To je on čo, potřebujeme tohle. Tak. Co to kurva? To je dobytek, ty vole. On si vole přehodil kolo, ve kterém hraje ten skurvy syn. Okay, no, no, watch the eyes, please. These glasses are prescription and they're really expensive to replace. Tohle není fér, ty vole, on cheatuje, i když to je gigantický mutant. A proč mu to vůbec žereme? Je tady snad Kylova máma, která mi natrhne prdel. We can't beat this thing. We have to hold off until daytime. His skin can't handle the sun. How are we gonna last till daytime? I don't know, but we have to try. Okay, time in. I finished cleaning my glasses. No jasný, musíme počkat, až bude den, protože potom slunce spálí jeho kůži, jako kdyby to byl zrzek. Geniální. New kid, you might want to do that fart that rotates the earth 180 degrees now. Oh yeah, teďka to funguje. And you broke my fan. Tak. Today you crossed paths with the wrong immortal fourth grader. Oh yes, mnohem lepší. Mnohem lepší. On se teďko musí natírat tím opalovákem. A já tady v pohodě můžu na... Já tady můžu v klidu. O, to je ono, pořádný poškození. Jedem. Musíme dát co největší damage, než se namaže. Call Girl Ultina je na hovno proti jednomu cíli. Ovšem tohle by mohlo být dobrý. To je jako proti Stryze v prvním zaklíjači. Jako... Co? Jenom? To jsem měl radši odpálit Kennyho. Aha, ono už to bylo mimo efekt. Do piči, tohle se není dobrý, čery. Tohle není dobrý. Tohle bude chtít Mojžíše. Ne, tohle to chce Mojžíše. Dobrý, ještě vám tady. Meanwhile, at the Hall of Super Best Friends. Let all debts be forgiven and all slaves free. Čere, připravte si, nebo takhle ne, připravte. Představte si souboj v prvním zaklínači, kdy tam Geralt. Geralt čeká na to, až spouknou všechny svíčky, aby se Striga proměnila zpátky na princeznu Adu. Kdyby tam prostě Geralt přišel,
a usral si tam a tím změnil tok času a bylo by dobojováno. To by bylo nice. Myslím, že jako full test by byl opravdu nadšený. Don't worry, I won't post that. Oh, could someone please climb my fold and staunch this blood flow? A jako musím počkat, než budu mít další, prd nabitý. Ale ultimátku, za koho máme ultimátku, za Kennyho? Tuhle ultimátku kurva nebudu moc používat na YouTube. Ada byla jeho matka, ne. No byla královna Ada, byla i princezna, potom oni se jmenovali stejně. Tak, můžeme to přetočit. Moment, to bude zase noc. Je on to teď bude stírat ze sebe rychle, aha. To je Asylum, jo, tohle to je Asylum Demon z Dank Souls, přesně tak. Kurva dělej, nemám už za stolik životů. Píče, já jsem teďko fakt v debilní pozici na to, abych mu dal nějaký poškození. Mysterion, you're a beast. Well, you know, I have been working out. Oh, oh that's my friend you're poking. Kurva. Having some minor nasal irritation. Oh boy. Tyhle, ten musel sjet lineu jako prase, že má takovýhle krvácení. Do prdele. Ale furt má svůj telefon, to je nice. iPhone furt funguje. OK, Kenny. Budeš se muset odpálit, Kenny, máš nejmín životu. A nebo že bych nás všechny healnul zase. No on Kenny ale umře dřív. OK, chce to ještě jeden heal. Čere, možná si říkáte, že mi tady sledování týhle ultiny přináší nějaký potěšení. Věřte tomu nebo ne, ani ne přináší, ale ona je prostě fakt dobrá. Plošný heal. Píčo, 30% ultiny, to je paráda. Kurva, ještě 11, tohle je souboj, vole, tohle je opravdu i boss fight. A počká. Už nemůžeme, aha, ok. Tak ho odjebeme. Tady to kolo se nestalo, sorry. Ok, už necelých 800. Kdo má ještě hodně životů? Pan Cukrovka a moje postava, tak to je nice. Počkej moment, já můžu ještě jednou? Aha! Prosím, ať se to kurva nesekne v téhle fázi. Tohle se to už odjebe. Retribution, but with inclusion. One last fart, new kid. You gotta give it everything you got. Is she? Kámo, co to kurva?
amazing. All this time I thought more asses were better than one. But it's what's inside the ass that counts. Ano, přesně, profesore. Je úplně jedno. Je úplně jedno, kolik prdelí máte, důležitý je, co je uvnitř té prdele. Ty píčele jsou moudra. Wow, 11. level. I think I got a pulled muscle. I don't think I should play anymore. Nuke, are you okay? That last shot might have killed him. That was pretty amazing, dude. I've never heard anyone rip one like that. Well, I hope you've all enjoyed the tour. Maybe now you have a new appreciation for what genetic engineering has to offer. You're now all free to exit right through the gift shop. Gift shop? Feel free to look around before enjoying the rest of your day. Perhaps you'd like to buy a I Survived Genetic Mutants t-shirt, or purchase a photo of you enjoying the tour. Lots of great things to remember your visit. Let's get the fuck out of here. That was bullshit. Ty vole, Čápek ví, jak to prodat. Right, we gotta go tell on Cartman. Who do we tell? I don't know, what time is it? It's... Oh, shit! Oh, no! What is it, Mysterion? Dude, the new kid farted so big, he made it next week! What? Check your phones! It's 10 days later! Oh, great! The new kid farted us to next week! Damn it! He screwed us! Way to go, new kid! Cartman's being sworn in as mayor today, and it's all the new kid's fault! Come on, Freedom Pals, we have to stop him! Ty vole, já udělal zásér tak silný, že jsme se posunuli o 10 dní dopředu. Což znamená, že teďko momentálně... Freedom Pals, this is Mysterion. I'm at the mayor's office now. You have to come see this! OK, to znamená, že teďko Cartman skládá slib. Do prdele. No, to snad ne. Farts of Future Past. Kámo, to je X-meni, to jsou X-meni, že jo? Days of the Future Past. No, do prdele. Jím se to nelíbí, tak to je kvůli tomu, že Mitch Conner teďko bude kandidovat, čere, to se mi jaký... O, ne. On vyhrál. Oh, shit. How long was I asleep? Did I miss anything? Alright then, peace out. Mysterion je kdo? Mysterion je Kenny. Ale ne. Mitch Conner is great again, vyhrál Trump. O bože můj. I'm the fastest kid in town. Ty vole, to je nejvyšší level teďko. Aha, no tak to nemusím ani házet fast travel. Na tahle stata i leží už 10 dní, jej? Kurva, do prdele, zase ty Korejci. Ručník tam je zhulený, no, ten byl 10 dní zhulený. Wow. Ale ne! Do prdele, tohle je svět, čere. Kde Okamura získal 80%. O ne. Like a fortress. How can Cartman do that? He can do whatever he wants. He's mayor. Look, up in the window. Fuck you guys. I'm gonna pass so many laws and fuck you guys so hard right now. Oh no. It's over. We lost. But we can't lose. Face it, Kyle. Thanks to the new kid, Cartman is mayor and there's no one left to help us. New kid, come in. Who's that? Pretty sure that's Morgan Freeman. New kid, there's been some kind of time shift anomaly. I can only assume it came from your ass. Come to the taco shop. We have to fix this. You heard the man. All Freedom Pals report to Freeman's Tacos now. Budeme muset sestavit, ty vole. Čili budeme muset sestavit takový taco, který nás buď odprdí, zpátky do minulého týdne, aby jsme zabránili tadyhle tomu zvolení. A nebo nás proprdí přímo tady. Kamo, jak může Cartman, chci říct Mitch Conner, tady mít všechny fízly okolo, ty vole, okolo zasraný radnice. Tak, dobře. OK, kde musíme jít za Morganem. Musíme za Morganem jeden poslední crafting. Vycraftí něco tak dobrýho. Má tam i strážnou věž, no to teda má, ty jo. S Morganem můžete i bojovat, možná bychom to mohli zkusit, no, čili.
Možná jsme mohli zkusit dát fight s Freemanem. Počkat, proč se vůbec portu, když je to tady. Ale prej se nedá porazit, prej je příliš silný. Hawaii pizzu? Dáme Hawaii pizzu do taka? Wolfenstein 2 předčasně venku. Rané postřehy od hráče z Kuwaitu. Proč kurva nežiju v Kuwaitu? Čere, teď hned. Donate goal na okamžitou migraci do Kuwaitu, ok. Morgan Freeman says he can help us stop Cartman. How do we stop him now? He's already been elected mayor. It's the new kid's fault. He ported us forward in time. New kid, your farts have sped up time. We have to somehow go back and stop Mitch Connor from ever rising to power. This is the seven-layer Quesarito Chipotle Beefy Nacho Supreme. The last time someone tried it, they farted so bad it created a wormhole that made time travel possible. Now, I have to warn you, friend. Once you eat the seven-layer Quesarito Chipotle Beefy Nacho Supreme, there is no going back. Make sure you have everything you need before you eat this. Do you understand? There's nothing wrong with a boy being feminine, new kid. Be true to yourself. So you're ready to eat the seven-layer Quesarito Chipotle Beefy Nacho Supreme? Fuck yeah! Čili tohle je tak silný, že naposledy, kdo ho snědl, hodil takovej záser, že díky tomu je možný cestování v čase. Now you must fart back in time to before Mitch Connor was sworn into office. You can do it. You just have to believe in yourself. Ooh. Oh, skok skrz čas. New kid, I don't think it's working. Are you sure you're believing in yourself? Kurva, já jsem nevěřil sám v sebe. Co se stalo, čili? Takový ticho. Ne. Ne. Já to neudělám. Já nebudu kazit tady ve sto finále. Ok, prostě. Slabý kokot? Což je kurva. A dost, Vikundi. Tohle to proseru i bez hudby, úplně do toho největšího ticha. Tady vytlačím, tady z toho šťabajzníka. Tak. Hail to the king, baby. Do piči! Pomoment, já to ještě dál. Ale ne! Kurva! Tohle je taková pičovina, ty vole, ty zasraný hajzli, čere. Ty skurvený... Vysrat.
Time to make some motherfucking noise, you crazy bitches! Nailed it. Alive and start breathing fry and maligned for encroaching on the purpose of this commercial free interruption. Due to the prolific nature of this statement, listener aggression is advised. It's lies whenever I see a gun. I think about just how petty you are. It blows my fucking mind. It blows my fucking mind. These days I never seem to get enough. Easy jak kokot, ve. Easy jak kde tady maestro. Dej slabý kokočere, ha? 1v1v ve sraní na hajzlu. Každopádně, Klexusíku, díky za druhý měsíc, vítej zpátky na streamu. A Gogo Grifixi, děkuji za 17. Mohli byste zase dát drunk stream s Kordusem? Jako my plánujeme vždycky tak nějak jednou za ten měsíc nebo za dva dát streamec, že jo, Melichar Radovan a já, protože to pak dáme jako vždycky nějakou lid pozvánku a prostě to, nám to sedne v téhle z té trojici, ta chemie. Prostě jsme dobrá trojka. S Kordusem by to šlo, ale nevím no, jako prostě kdo chce streamovat s Kordusem čili v roce 2017. Merry Christmas! Happy holidays, yo! Yeah, it's Christmas, yeah, let's get fucked up! What the fuck? We're too late! The new kid sent us forward in time, to when Cartman is already mayor! You have to take us back, Newt. Back to before this all happened. Is it working? I think maybe the new kid has a fractured butthole. Fractured butthole? That's ridiculous. Tool said it's right. You have to give it to the doctor back. Be careful, new kid. That park is a really scary place on business. Oh, hey, boys. Merry Christmas, Newt. I'm so fucked up. Vem si na to sraní brokovnicu, Hergot, pak to poletí. No, but it's the holidays, boys. You guys, nothing wrong with a little drink on the... Oh God, it's them again! Now don't be scared, y'all. We're simply here to celebrate the coming of our Lord and Savior. Satan! Satan! Hey, look, it's the vigilante the mayor told us about. If we murder him, we get a prize. Yay! Oh, bože můj. Oh, bože můj. Zvířátka, oni tady jsou. Oni tu jsou, aby uvítali příchod našeho pana spasitele, Satana, Antikrista. No ty vole, jaký timing. Marku, děkuju moc za 666 korun, děkuju moc za ty 36, vem si na to sraní brokovnici, Hergot, pak to poletí. Děkuji moc, pane, za 36, díky. Takže dámy a páni, vypadá to, že jsme se teleportovali do budoucnosti, kde Cartman už tady prošel ten jeho zákon, že každý den jsou Vánoce, už to je dost dlouhou dobu. Nexinka LP, děkuju moc za novýho saba, vítej tady. Díky moc. Christmas gift to you. Co to kurva? That's a great spell you got there, dearie. Thanks, friend. Woohoo! Praise Satan. Praise Satan, čede. That really warmed him up. Ty píčo, to kolik mají životu? Your touch magic is just excellent. Hail Satan. Nothing finer than hell. Kamo, jak můžu něco takového porazit? Čede, musíte se modlit všichni. Všichni, ok, jestli se nebude celý chat modlit. Jesus, RNG. Ok, tak to nebude fungovat. Musíme se pomodlit. Musí přijít Ježíš, ok. Jestli nepřijde Ježíš,
Sme v prdeli, nedokážeme poraziť tyhle ty satanisty. Sice som muslim, sice moje postava je černej muslim, Čech, trigender, ale stejne. Press F to pray. To je on čo. To je, no tak, pomodlíme sa. Ja sa modlím. Ja sa snažím dať svoju víru do Ježíše. No tak. No tak, Ježíši. Počka. All right, who the fuck called Santa down from the sky? You killed my reindeer. Do prdele, to není úplně to, co jsem chtěl. Look, it's Santa Claus. Santa Claus? Well, now maybe we can eat his flesh. Hail Satan. Oh, you little fuck critters again, huh? Santa's gonna kick the shit out of you. Do prdele. No, čili myslím si, že takhle to dopadá, když se muslimové modlej k Ježíši. Well, shucks, we weren't expecting Santa to show up. Whatever will we do? We're in a bit of a bind, Rabbity. Don't be sad, Barry. Shucks, I can just sacrifice myself. Hooray! Santa's about to go to town on your ass. Co to, kurva? OK, dobře, Santa. Jaký má Santa údery? OK, Santová pálka, proč ne? Slušný. Už oni jsou i na druhé straně, do píče. Ty vám, oni mají šílený životy. A taky to poškození, jaký hážou. Ale čekaj, už to není zas tak zlý. To je ono, pojďte hezky zpátky, pojď tu, hej, když půjdou pod tu Santovu pálku, to bude perfektní. You're gonna have to move after what I just did to you. Here I come, kid. I got the life force for you, though. That was great, thank you. Do prdele, oni si umějí, oni si umějí healovat. Jaha, tadyhle jste healer ten vzadu. Kurva. Satan will hear about this critter abuse. To je on čo. Pojď Santo, krásný. Santa hraje znova? Ty vole, Santa má dneska šťastný den, co je dále ta schopnost? Gingerbread? Zvířátka nesnášej perníček. Ty vole, co to bylo, kurva? Seru na to, ty vole. Jdu si vyvolat svýho dvojníka. Aha, já teďka vlastně nemůžu. Ej, ej, ej. Až bude hrát někdo jiný. Teďko je čas si vyvolat dvojníka. Dobrý, jsem tady. Co to kurva, pentakill? Jaha, jasný, to je odvedení pozornosti. Ty pičo, cože? Do prdele, Kenny. Tohle je pěkně brutální, čere. Jak můžu bojovat s něčím takovým? OK. Já bych jako... Já bych rád viděl Santovu ultimátku, jenže on žádnou nemá. Santa je tady prostě s baseballkou, no. Píče, tady ten malej healer, kurva, toho musíme umlátit. A nebo freeze note za Kennyho.
time, you brutes! Here I come! Satan sends his warmest regards! Santo, pojď ještě jednou, počkej. Kurva, stejně trefím vždycky jenom jednoho. No, mrdám to. Let's see you to try that after we nibble out your eyeballs. Tak, doděláme tady z toho zmrda. A potom se můžeme přesunout na tu levou část. Ej, já jsem tady vlastně dvakrát, co? To je dobře. Jo, ten tady dojebe zatím ten perníček. Je v pohodě, všechno prostě, všechno dle plánu. Píče, já měl zmrazit toho healera, ale já bych k němu nedošel. Tak. To jest ten už padne. Ještě to chce tak dvě postavy, aby zandali teďko poškození a měl být dolů. Hail to the king, baby. Ty vole, ten zasraný healer. Míša, Ríša, děkuji moc za 15 dlouhých měsíců, seru na vás, jdu domů koukat na Growla. Děkuji moc, celých 15 měsíců. My teď zpátky u finále South Parku. Kde je Henky vánoční hovínko? O, to je pravda. Jsou Vánoce a není tady Henky. Oh, tady bude triple kill. To je ono, Santo, tak se mi líbíš. To je to, a výborně. To by bylo. Máme ultimátku, ale to je tady teďko zbytečný. Hail Satan, it's my turn. Run in hellfire, kids. Oživit se tady jako asi nemá moc smysl, co? Ultimátka za Santu to nepůjde, on žádnou nemá, podle mě. Aspoň jsem tam žádnou neviděl. Oh, I sure didn't want that for Christmas. Go interrupt someone else's satanic ceremony, you silly goobers. I'm about ready to detonate some social media. Mr. Henky má cameo, najdeš ho na hajzlu? Jo, já vím, já s ním mám selfiečko. Jo, Santa tady nemá žádnou ultinu, takže smolí. Healer dostal přes držku, Santa jede ještě jedno kolo. Nádhera. Já vím, že je chcete vidět, čere. Ten Santa, prostě Santa taky bude úplně jenom, hej. Mí lajky. Ještě jednou, Santo, dělej. Tak dobrý. Okay, Satan nebyl vyvolaný tentokrát. Máme knížku s pentagramem. Sweet. Thanks for your help, Santa. You're welcome, kids. Now what the fuck is this all about? We're sorry, but we're trying to go back in time, but the new kid has a fractured butthole, so we're trying to get him to the abortion clinic. Oh, I see. All right, you kids get his ass fixed. Santa will hold off these drunken fuckwads. Get moving to the abortion clinic. Počka. Já mám fractured butthole. Já mám natrhlou prdel a proto nás nemůžu dostat zpátky. A proto jdeme na potratovou kliniku. Ne. Ne. Tina, I'm sorry.
Tohle to se, já vím, co bylo naposledy na potratové klinice. Ty pičo, tadyhle stojí teda, wow. Tady to rozjíždějí, ale jsou tady všude dárky, což je nice. Co to kurva? Mrtvej sob? Mám takový pocit, že na potratové klinice je celkem rušno. Hey, stand back, kids. We got a lot of abortions today. It's Christmas. We need a doctor to look at our friend's asshole. Let me guess, he's got a big crack down the middle. Ha ha. No! Please, you have to listen. None of this is supposed to happen. The mayor has to be stopped. We know how to do it. The mayor? That scumbag made the town the shithole it is today. We can put a stop to it. Please, just look at our friend's ass. Yeah, it's fractured, all right. Can you fix it? I put a splint on it and a little sling to take pressure off the sphincter. Try it, kid. Try to take us back. You got this, butthole. Holy shit, dude! You can do it, you kid. Že by... Ale kurva! Ale do píči, budeme mít časový paradox, zdá se. We should be happy that he's made friends in this town so quickly. We came here to hide. More friends just means more trouble. You're being paranoid. You need to lay off that stuff. It's changing you. Oh, lay off. It's the one thing that helps me relax from your stupid shit. Oh, hey, whippersnapper. Didn't see you there. Your friends are downstairs, kiddo. Get out there and play. Yeah. Oh. Musíme dohnat sami sebe, catch yourself. Musíme se zabít, čere. Musíme zabít naše minulý já. Jako v looprovi. Ne, počkat, kurva, kde to bylo? To je návrat do budoucnosti, jo? Hej! Hej, pojď sem! Jak může... Hey, we're not playing superheroes, dumbass. Come on, you kid. Shine him real good, King. Get out of the way, you guys. We've got to stop Cartman before he starts all this. What are you kids doing? We stopped playing superheroes like 5 days ago. Yeah, get lost, douchebags. This isn't a trick, it's me, Craig. Fuck you, dude. I'm Craig. We don't have time for this. Stand aside, we have to get to Cartman. Well, you just have to get past us and our king. Do píči! Občanská válka 4 v alternativním vesmíru. LOL! Our king won't let you pass! You don't understand. This is way bigger than just a game. Ne, díky, krále, důžby, králi, okej. Okay. Bad. Time anomaly, detected. You're up to bat, new kid. Tyjo, já musím zmlátit sám sebe. Ty pičo, ale to je ještě, když jsem měl tyjo, ty královský ty staty. Call girl, he's the call. Dobrý, král má určitě mobil, takže to je nice. You're gonna hate me for this. King's strongest warrior can handle these weirdos. Ale no tak, Clyde. For the king! For the king! All hail the king! I'll take you on. Me? I got your back, man. These primitives have no chance against our future tech. Ah. Whoa. Get in there, new kid. To je čere, co když ale, ne asi, co když ty vole se zajebeme a potom nebude žádná budoucnost, protože zničíme svoje minulý já. Tady začínají trable. Počka, nevohodí tohle víc těch parchantů? Jo. Krása, tady někdo bude zvracet, ve. Dopí! Time to work.
gunslinger! Takže tohle je nový proti starýmu. Superhrdinové proti RPG postavám. Minulý já je silnější než tadyhle to? No tak to je protože to minulý já byla jinakší postava, že? No tohle to bude ono. Tak, kdo ještě žije? OK, už jenom Clyde. This is a job for the King's cutting rogue. You're not gonna last long fighting all of us yourself, Pass. So, I wouldn't be so foolish, stupid Craig. Bunshin no jutsu. Co to kurva? Are you serious? That's so fucking lame. Ugh, guess I gotta take this asshole on. Ale no tak, zloděj Craig. A on má klacek pravdy, OK? Dneska to není klacek pravdy, vědíš, co vypadal jinak. Čili klacek pravdy vypadal vědíšce jinak, ty vole. Co mi tady ten čurák dělá, vole, sračky z Naruta? Myslíš si, že tady může jen tak, vole, natáhnout stínový klony? Zajebkalo mu! Vypadá snad kurva jako tajná, vole, listová. Klacek pravdy je v jezeře, jo, tam jsme ho hodili na konci. A tak se blížo vytáhne. Vole, tady je těch klonů. Už nemá černýho klona. Ve Stick of Truth byl jeden ten jeho klon černý, to je? Si nepamatuju. Je to dost možný. Kurv! To je zmrtaj, ten to je, musíme jít na toho lepíču se. Já ti dostanu, Craigu. Ultimátka je připravená. O bože můj, ve, chci to vážně udělat. A tak proč kurva ne, že jo? Výbové, sjednoťte se. Kurva drát. Čre, jsi elfí král. Guards, you're no match for us. Wow, past Kyle had such a cool costume. What happened? Hey! Hej, ne, asi Jew Elf, ty vole. Musíme, jestli bude, ne, prosím, nekopej Aika. Tuhle ultinu si pamatuju. Čede, jestli bude kopat Aika, tak máme problém, OK? Prosím, ať nebude Kick the Baby. A vůbec, kde je kurva princezna Kenny? To je docela jako dobrý dotaz.
top-notch lasering, dude. Make way for Mysterion. You won't see me coming. But you see, you're doing a couple anyway. 90.6%. I'm sorry, my king. I failed you. Oh, jeez. Don't worry, I got this. We will fight by your side, my liege. Oh, hey. Ah. We're back. You kneel before the king, future new kid. No, vlastně princezně jsme naprděli na koule, to je konec Stick of Truth. Go, king, go! Go, butthole! Ale Bard by tady ještě měl být, ne? Co to do prdele je? Kurva! A tak proč ne? Do píči, Craigu! Tadyhle, ne, sorry. Na to děl se ti seru na tenhle move. Hehehe. Vidíš mi prdel, Clyde. Teda Craigu. No password is too complex for call girl. Okay, musíme zmlátit, jejko znova. Píči, já teď na něj, a ne, počkat. Musíme odjebat toho Craiga a Kyla a potom teprve jít do toho krále, protože jinak jich je tady hrozně moc. Jej! Jo, ještě i Butters, ne? To si mě děláš prdel, ne? Ty vole, tohle to bude souboj na dlouho a to ještě nevím, jestli ho vyhraju. Tohle je z budoucnosti. Mikroagrese, s tím nepočítal. Royal Fisting, počkat co? Ale ne! Do píči, tohle to potom bude chtít, to bude chtít možná tu ultinu Call Girl. Protože to dá poškození všem. Já tě zabiju, Craigu. To je v pohodě, to je, to je udopou. Když zandáme teďko Pokémon Go, tak to poje. A ještě tu kočičí moč máme. Ještě můžeme zavolat Gerarda. Oh yes, tohle je ultina, kterou teďko potřebuju. Tak, to máme vyřešený klony. Ty vole. Tohle je pěkně v prdeli. Píča, tohle je ale fakt hodně v prdeli. Jak můžu porazit ty vole někoho, když ten jejich, když král má takovýhle šílený životy. Kenny je jediný ty vole, který žije. A ten nemůže používat ty, ten nemůže používat samony. Hail to the king, baby. Careful, king. Hi, king. Do predele. Můžu zavolat klasy.
To chci spíš, abych tady sežral něco velkýho, protože... Tyhle, tohle je ale hluboko v prdeli finále, to je těžký jako prase. Potřebuju Kennyho ultinu, aby oživil ty ostatní. Plácí na streamu nebyla, ale byla. Počkám, já myslím, že to healuje i ostatní, kurva. To je trapný. No, v tom případě. Chci budu muset dát ještě tady ty vole něco řádného. Já tady přesně o co chci. Píče, on jim ještě hodí takový masivní štít, kurva. Chlapci, vy mi trháte koule, ve. Mojžíš nezvedá ty, kteří jsou mrtví. To je ten problém. Ne, nejdřív musím zdvíhnout. Pak teprve můžu zavolat Mojžíše, aby to vůbec mělo smysl. Let all debts be forgiven and all slaves free. Hell yeah, jsme zpátky. Jsem to savenul teď jak svině, tyvo. Kurva, ty mě dráš koule, Kyle. A teďka je moje ultina, ale to je teď k hovnu, teď jsme doléčený čerstvě. Jít jenom proti královi, možná by to fungovalo jako takový objektiv, ale problém je, že tady je tolik, že by mi dali přes držku, ten král má 2k životů. Oh yeah, jsem tady ještě já. Tak. Kdo ještě zbývá?
Potřebujeme sejmout Buttersy. Musíme najebat toho krále, jdu do něj teďko. Ne, asi v prvním Stick of Truth tam nebyly ženský hrdinky. Teďka je tady Wendy Testa Burgerová. Za to můžou. Feministky. Proč nevyšlo video ze Shadow of War? A ne, možná to bude tím, že teďko jsou 4 rozehrané série. Takže... asi tolik k tomu. Tak. To hraju od znova tu hru? Ano, přesně tak. Hraju tu hru od znova, čili prej na začátku byli superhrdinové. Kurva drát, ten zasranej král. Je tak OP, přestaň kurva na mě kástit, furt ten kryptonit. Nějak to nestíháš vydávat? Já bych řekl, že celkem v pohodě. Jako když vezmu v potaz, že do toho ještě streamu, tak si myslím, že to je docela nice. Oh yes. Teďko jeden mega heal. Toto je od mýho minulýho já. Tak. Kurva. Jak si tuhle abilitku, abych ho zmátl. Dobrý, je to tam. Už tam budem. Zkusil jsem dát Bruce v Shadow of War Overlorda hned a ten nevděčník mě hnedka probodnu. To je nice, no, sice jako ho nemůžeš dát při tom questu jako Overlorda, ale my ti věříme. Řekni nám víc, čili nějaký cool story, Bob. Kurva, tady ty zablokovaný a čím? A jo, jasný, mrtvolo. Dělej, kurva, 310 životů, no tak! Ty jo, on ještě, o! Hey, that's no normal girl you're hitting there. Thanks, I think. Ty vole, moje minulý já. Počkat, čere. Moje minulý já, mě z budoucnosti, teďko, když se portneme do minulosti, zabije moje předchozí já. BUM! Právě jsem vám opíchal mysl. Včera jsem si koupil Far Cry 5, ne asi čere. Hej to sám. Je to tam. Kompletně jsem vám ojebal mysl. Ne, že by to teda nějaký plebs potřebovali, ale... Ty pičo, jaký XP? Skoro, že za ty levely už vůbec kurva nic není, takže to je celkem zbytečný. Ale tak jako tak to beru. Jak mohl? Guys, I was just traveling back in time to find you. A cat's missing. There's a big reward. Wait, why are you guys already playing superheroes? We know what you're up to, fat ass. Mysterion, but you're with the Freedom Pals. We're all Freedom Pals. We're from the future, you fat turd. No, I'm from the future. I was just coming back to Stick of Truth times to get you guys. We aren't playing anymore. We know everything. Show us your left hand. My left hand? For what? Show us your fucking left hand. Hello, Freedom Pals. Time travel. Ain't it a bitch? Connor, what the hell are you doing here? I had a plan to use the new kid as means to get what I always wanted. But it looks like some do-gooders traveled back in time to stop me. Cartman, I swear to God, if you don't knock it off, I'm... But that's okay, because I still know something you all don't. What's that?
how to make someone fart super bad by hitting them in the solar plexus? Yeah! Connor, no! Yay, go back to Tantan. Tantan is so weak, No, it's not weak, it's key. Zatracený Connor! Michi! On mě praštil. On mě praštil tak, abych si zasral. Ale ne. Jaký jsi Štěpán? Díky za druhý měsíc řadě mimochodem. Děkuji moc za prodloužení. Co to kurva? We're in the time that a superhero was born. Recognize this place, new kid? Ale ne! A little child laying awake at night, unable to sleep. Why have you brought us here? Don't you see? This is the night, new kid. Fateful night your dad fucked your mom. He walks to the mirror. Don't do this to him. But don't you see, King? This is what he wanted all along. To fix it. Hail to the king, baby. You heard your mother calling for help, so you left your room. Oh, go, new kid. You can't change the past. Of course you can. Go look. Můžu změnit. Čili můžu změnit svoji minulost. Můžu zachránit svoji mámu. Yes! Don't you see, new kid? I've given you an opportunity. Which will you do, new kid? Fight the bad guys again? Or fight your younger self, so that you never have to witness what's behind your parents' door? Bad guys? Hey, man, look, we're just followers. What? You're the little kid with the, like a zillion followers, right? We just thought... Well, we thought that if you could add us, and maybe... You know, maybe we could have friends. Because we don't really have any followers. Couldn't you please add us? Oh, boy, oh, boy. Our moment! Our moment is finally here! Wow! It's happening! We did it, everyone! I'm so happy! Takže teď můžeme konečně zjistit. Oh, hey, kiddo. Everything all right? Go back to bed, honey. Daddy and I are a little busy, okay? You did it! You stopped your dad! You saved your mom, new kid! That's right! And now there's nobody left to stop me! I'm off to another 10! Connor, no! Who the hell are you? I'm the Coon. This is your kid from the future. Our child from the future? Oh, God. I knew something like this would happen. Our child knows we've been lying and wants some answers. You're right, kiddo. We've been dishonest. But only because we wanted to protect you. The truth is, your mom and I have certain abilities, powers that normal humans don't have. I discovered mine when I was younger. One day I created a Facebook profile, and within a few hours, I had over 3 million followers. My powers are similar, except they only seem to work on Instagram. I got 4 million followers as soon as I posted my first picture. Of course, powers like that don't go unnoticed for long. Shortly after that, your mother and I were kidnapped by the government, where they had scientists spending months doing experiments on us, trying to figure out how we were able to gain so many followers so fast. That's where your dad and I met and fell in love. Inside a cold, damp government lab. Yes. By day, they ran experiments, and by night, we made sweet love. My powers combined with your mother's, you received over 10 million followers the minute you were born. And by the time they cut the umbilical cord, you were already more powerful than all the Kardashians combined. That's why we had to escape, because we knew the government would use you to do horrible things. And we've been on the run ever since, moving from city to city, always trying to stay one step ahead. But everywhere we go, you just can't seem to stop gaining followers. Sometimes they even break into our house and use our toilet just to be close to you. That's why we've been putting special medicine in your dinner, sweetie, to try to curb your powers. But it didn't work. The side effects of the medicine just gave you really powerful and really smelly farts. We're sorry, kiddo. Oh my God, I feel so relieved to have finally told the truth. Me too, honey. You know, I don't think I need to drink anymore. And I don't need to run from my problems with Pop Brownies. Oh, honey, I feel like our future is going to be totally different now. I believe in us. Oh, God, barf. What about you, sweetie? Now that you know the truth, do you think you can believe in yourself, too? Wow. Konečně
konečně celý ten backstory. Můj táta ve skutečnosti neopíchal moji mámu, teda no dobře, jako opíchal, jo, jasně, ale bylo to ve supervládním zařízení, kde testovali oba dva, jak můžou kurva získávat tak rychle followery a já jsem kombinace těchto z těch mocí, těchto z těch sil. No dobře, tak jo, teď je čas se vrátit zpátky k Freemanovi. Teď, když už to vím, že jsem měl 10 milionů followerů v moment, kdy jsem se narodil, konečně můžu projít zpátky. No, mezerník, na, jo, jasně. Může mi někdo říct, co to má kurva bejt? South Park. Tomu se říká South Park. We're back in downtown South Park. But where is everybody? More importantly, what period of time have we landed at? All right, let's get this thing started! Look, Butt Lord! Today is a great day for South Park! This town has sucked for a long time, and finally Mitch Connor's gonna be sworn in as mayor! It is my honor to introduce Mitch Connor today, a man with some fucking balls to finally turn shit around! You did it, Butler. It's inauguration day. We can still stop Connor from becoming mayor. Let's do this! Do prdele. Dobře, ještě to furt můžeme stínu. Můžeme zastavit Mitche Connora. Vypadá to, že jo. Předtím, než se stane starostou South Parku. Počkej, neměli bychom ale pro jistotu zmlátit i toho Cartmana. There he is! Guys? You're alive? Oh, thank God! Mitch Connor's about to be sworn in. Come on, guys, we gotta stop him. You're not going anywhere, you piece of shit. You're gonna finally admit this was all you. I am not on Mitch Connor's side, you guys. Stop this. You are Mitch Connor. Admit it, Cartman. No, I'm not, Cal. Admit it. No, Cal. I have no control over Mitch Connor. You are Mitch Connor. You've always been Mitch Connor, and you better stop right fucking now. Then how do you explain this, Cal? Well, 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 the plot thickens. That's not funny, Cal. I'm not doing it. Dude, fuck you. What's the matter, Kim? Shoes on the other hand. Cal, fucking knock it off. Why are you pissed at him? Because he's fucking making it up, that's why. I'm not making it up, dude. That's your fucking hand, asshole. Stop fucking trolling me. How is he trolling you, Kim? Because he's trying to teach me a lesson about being deceitful. Wait, so you admit you were making it up before? See? This is a troll to get me to admit I was trolling you guys. Just what I wanted. All the coon friends at each other's throats. Dude, come on, are you doing that? Maybe he is. Which means maybe Cartman was just doing it before. Well, will you admit it, Cartman? You see? That proves it. See what he's doing? Right? I have no fucking idea. Oh, how one little issue of mistrust can rip a team apart. Well, Freedom Pals, who do you attack? Me? Or the King? To je moc tohle studiole. To je moc. Proč nehraješ Destiny 2? Protože úplně kurva všichni ostatní hrajou Destiny 2. Moje pocity z Destiny 2, já ti je můžu klidně demonstrovat, ok? Cože, jo? Oh, bože můj, vyšla hra na PlayStation 4, stála 500 milionů. Je to sice jenom skurvený grind, ale hej, wow, je to nejlepší střílečka roku. Wolfenstein nemá vůbec nic, má je jako oproti tomu, hej? Seriously, it's not fucking funny. Dude, I'm not doing it. Bullshit. What's the matter, Coon? You're not happy to see me? Fuck you, Cal. Píče, moment, kdo je na čí straně? Yeah. Yeah. This whole turn of events has boggled even my giant brain. New rule, any damage I take goes to the Coon. What? Ah, fuck. Do píče, Mitch Connor tady vojebává zase. Mitch, stop. This is cruel. No can do, human cat. It's the rules. You son of a bitch! Yeah. End this charade, humankind! Kurva, jak můžu do hajzlu porazit? A moment. Tohle mi vrátí ale to poškození, kurva, on má ten zasraný štít. Musíme počkat, až mu zmizí. Tohle to by mi to nemělo vrátit. I'm sorry, Kyle, but this is your fault. Počka. Did you mean to hit Kuhn? Fix that for you. Kyle, this is super weird. Co to? Well, who do you attack, Freedom Pal?
Tohle to je morální dilema. Zmlátíme Kyla nebo zmlátíme jeho? Já bych řekl, že nejlepší bude, když zabijeme Cartmana, čede. Shodneme se na tom. I have a really good feeling about this, guys. Yeah! Yeah! Right back at you. Podle mě zmlátíme Cartmana a vyhrajeme, určitě. You attack the king. You're effing cheating. I'm not cheating, it's the ruse. Next time, don't yank so hard. You're up now, butt lord. Who's it gonna be, me or the king? You? God damn you guys. This isn't fair, I'll say. Well, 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 good to see you again, Mitch from an alternate universe. Oh, god fucking damn it. I can't even believe how much of a fucking asshole you are. Yeah, dude, what's up with the red lasers? Yeah, aren't they so cute? See, you're over there and I'm over here, so your hit didn't count. Kurva! Do piči, vole. Dvojitej Mitch Connor. Turn erased. Which hand is Mitch? God, I feel so stupid for asking that. Say cheese. Tagged you. Kamo, tady Mitch Connor, je tady Mitch Connor z alternativního vesmíru a pak ten původní Mitch Connor. Co mám do hajzlu dělat? Stop before I break your fucking hand. Tady je moc Mitchů. It'll take more than that to take me out, Freedom Pals. Looks like you totally whiffed. Uh-huh. You think you can just come in here and make your own ruse, imposter? Will you stop messing around, Kyle? Just put your hand down. You can't defeat the real Mitch Connor. Funny, I was gonna say the same thing. Let's dance, Faker. To mě poser na holí záda, ty vole. Oni se furt, kurva... Jim se furt obnovujou životy, furt si vymýšlej nový skurvený pravidla. Nah, that didn't happen. That makes you bleed too. Já je tak do hajzlu nenávidím. An ill wind blows. Darn it, where are we gonna get another nether bolt? It's finally my turn, oh thank god. I'm sure everyone on the message board is rooting for you, call girl. Thanks a lot, assholes. It'll take more than that, Freedom Paz. Oh, this is getting fucking retarded. I agree. The only way to end this is to defeat both of them. No jasný. Musíme je trefit oba dva naraz. Tak, abych cípli oba dva naraz. Wait. Welcome to Coontown. Doktor Timothy. Zahlásil, že se nesmí podvádět. Guys, I just don't know who to believe. Really? Because it seems pretty fucking obvious. I take no pleasure in your pain, Coon. Dobrý, teďko, když je tady, když doktor Timothy zahlásil, že se nebude podvádět, tak je to v pohodě. Nicely done, Freedom Pal. Počkej, teď už žádný podvádění. There's only one real Mitch. Fuck you guys. Do píče. Já potřebuju ultinu, která je trefí všechny. No. O ne, počkat. Yes. Děkuji, doktore Timothy. Díky ty mimo, ty vole. Jsem mohl si jmou oba dva, protože žádný podvádění už. Dude, enough already! You gotta drop it, Kyle! You fucking drop it, fat ass! Tell these guys you were just fucking with me. They're gonna just keep beating the shit out of both of us! Yeah, dude, Kyle, if you're just fucking with us, we have to know. You're just making things more confusing. If I was just fucking with you, then so was he! Fine! Maybe I'll admit it! I'll admit I was just fucking with you guys. But only if Kyle admits to it first. I'm not saying anything until he does. You admit it first. All right, fine. We'll both admit it at the same time, all right?
On three. We'll both say, I was just fucking with you. Fine? Fine. Okay, fine. One, two, three. I was just fucking with you. Haha, gotcha. And for too long, our town has been led by a dumbass bitch mayor who never did anything to stop crime. And now Mitch Connor's gonna... all right, enough talking. Just make me mayor already. It's Mitch Connor. Go on, hurry, swear me in. All right, to begin the inauguration, Mr. Connor, would you raise your right hand, please? I do solemnly swear. I do solemnly swear. Wait! Wait, stop! No! What's going on here? Just finish the ceremony. Everyone, listen! This is all just a plan to get more crime in our town so that the Coon and Friends franchise would be bigger than the Freedom Pals franchise! Cat urine has been put into your drugs and alcohol to raise crime in the city so that the Coon would have more crime to fight. Everything was thought up by this asshole! Mitch Connor rides a fat raccoon? No, don't you get it? He did it all! Go ahead, new kid. Show them the selfie you took. Kde jenom byla to selfiečko? Good. Now upload it to me and I'll put it on Connor's Instagram for everyone to see. 85,000 lajků! Wow. What? Look, Mitch Connor's plan. Hey, they're right. You mean he was putting poison in our wine and cocaine? Why? Yeah, why? I'll tell you, because the new kid isn't the only person who had a parent get fucked. My dad got fucked when I was 9 years old. What? Only two people on this stage know how that feels. Stop with that already. Shh, I want to hear this. My father will be avenged, even if it means everyone else has to die. Mitch? Mitch, it's over. Ma'am? What the hell are you doing here? I've been here all along, son. It's not your fault, Mitch. It's my fault. What are you talking about? It was me, Mitch. I'm the one who fucked your dad. Whoa! What? You fucked my dad, Mom? Why? I did it for us, son. I wanted a future for you. All these years, hunting for the person that fucked my dad, and it was my own mother? Mitch, try and stay calm. Fuck you, Coon! You may be really cute, but even you can't fix this! Did he look at you, ma'am? Huh? Did he look you in the eye when you snuck up and fucked him? Mitch, it was a long time ago! Not to me! It's every day to me! Forgive her, Mitch! Please tell me you're not buying into this. I'm gonna kill you for what you did! Just kill me, Mitch! Please, you kill me! I don't wanna live! I'll kill you, you kill me! I'll kill you! Well, thank God that guy isn't gonna be mayor. Come on, everybody. Let's go get clean drugs and alcohol from the next town over. Jo, ale jako to vzali s tou dlouhou epizodou. To vzali s dlouhou epizodou jako celkem. Jako fakt přesně tak, jak to vždycky končí v seriálu, že jo. To se to prostě utne po nějaký hlášce a jdou finální titulky, že jo. Akorát, že jo, je potom, že jo, po 14-hodinové hře. Je to trošku divný, když to prostě, vole, seknou. A přijdou titulky, vole. You're the tickle bunny.
No, you're the tickle bunny. Oh, hey, kiddo. Been out playing with your friends, honey? This is a great town, isn't it? I love it here. I'm so glad that all those years ago we came clean about our child's past. I feel like, I don't know, like our lives are different now somehow. I love you. And I love you. Hmm. In fact, kiddo, would you excuse us for a moment? Mommy and Daddy have a little business to take care of upstairs. Oh, little sneak. Did you really think you could stop bad things from happening? Don't you see that chaos always catches up with you? You've tried being a hero. Why not let your darker side free? There's only one truth in this life, my kid. No matter how hard you try to change the past, your dad will always have fucked your mom. No! Oh, nah. Je jedno, jak se snažíte v životě, čere. Je jedno, jak se v životě snažíte. Váš otec vždycky opíchal vaší mámu. Kurva drát. 300 lidí uteklo během těch prvních titulků a neviděli tu posttitulkovou scénu. To jsou ty samý kreténi, co odcházejí z kinosálu, když končí Marvel film, ty vole. Já doma, jako vole, já chodím ty vole na Marvel filmy, jak dlouho je? X let. A vždycky, ale vždycky, úplně kurva po každý, je úplně jedno, že to je 89. Marvel film, co je v kinech. Vždycky. Nějaký čuráci v kinosále vstanou a pak se zastaví ve dveřích, protože najednou vidějí, že tam běží scéna po titulkách. Úplně po každý. Einstein měl pravdu, čere. Jsou jenom dvě věci, které jsou nekonečné. Vesmír a zástupy lidí, kteří vždycky vstanou na konci Marvel filmu před koncem titulku. Vždycky. Shadow of War zůtáj pevnosti jedna sračka, pochopíš to sám. Ráž jak kokot jsem přitom mal skoro maklepl, pochopíš to sám, kurva fix. Pane Mike, děkuju moc za 200 korun, Shadow of War jsou ty pevnosti sračka. A mně přijde docela jako, že neměl jsem zatím problém. Tyhle jsou kurva dlouhý titulky. Čere, jdu se vychcát. A jdeme na Shadow of War. OK. Protože máme Shadow of War na streamu rozehraný, takže bychom ho tady měli dohrát. A uvidíme, no. Možná to stihneme do pátku, možná ne. Tak jako tak v pátek Wolfenstein a hnedka po dohrání Wolfensteinu Assassin's Creed Origins. Takže... Čere, hlídejte mi to, co kdyby tam byla ještě druhá potitulková scéna.
Well, well, well. Všichni spam XD, až se vrátí, musíme ho pobejtit. Ale prosím tě, Stanley. Kurva, to nejde přeskočit. Oh, oh, dobrý, nice, ok. Kurva, kolik lidí na tom pracovalo? Waiting 3 years for this bus. 3 roky jsem čekal na tady ten. 3 roky jsme se čekal na ten autobus na zastávce DLC. Moc vtipný, ty vole, moc vtipný. No, takže tady ještě můžete asi dodělat ty nějaký vedlejšáky a tady ty sračky. Nebo ještě najít něco, pozbírat kolektibly a prozkoumat všechny lokace, no. OK. Tak. Ještě si tady přepíšu SaveX. Tak, čede. První... No jo. Já zapomněl, čede. Neudělali jsme ještě jednu věc. Neporazili jsme Morgana Freemana. Musíme jít na Morgana. Teď hned. Každopádně, Majku, děkuju moc za těch 200 korun. Díky moc. Děkuju. Kde je Morgan Freeman? Tady je. Ty vole, ale to je nejsilnější souboj ve hře, čede. Tohle to nemáme šanci zvládnout. Musíme si nahodit ty nejlepší věci, co tady jsou. Potom možná budeme mít šanci. You. I knew a guy who had farts truly potent. Real cute, kid. Watch it, kid. Ow. I don't think so. Hey, you. Real cute, kid. I don't think so. Hey, watch it, kid. Ow. Real cute, kid. I don't think so. Hey, you. I worry about you sometimes, kid. Hey, you. I worry about you sometimes. You have a gift and a curse. Hey, you. You. Hey. Real cute. Ow. I don't think so. Watch it, kid. Hey. Real cute. Ow. Watch it, kid. Čere. Není to tím, že je černý? Teda, že já jsem černý. Watch it, kid. Real cute, kid. Ow. Já mám pocit, že to nejde kvůli tomu. Farting isn't just a function of the box. Oh, dude. What's up, bro? Sorry, kid. I'm locked in a mortal struggle with this burrito. Já mám pocit, že tohle to nepůjde, protože jsme oba černí. Morgan Freeman to má v píči. Kup! OK, dobře, tak jo, tohle to jsem ještě nikdy v životě ve hře neviděl. Čere, ten výběr barvy kůže na začátku, OK, dobře, haha, moc vtipný, ale, čere, když tady je zamčený obsah, zamčený boss fight, kvůli barvě kůže,
Tohle se začíná být pěkně rasistický. Změň si barvu kůže, co se dá udělat. Udělá mi to PC principle. Watch it, kid. Já nevím, kde si mám kurva z něj barvu kůže, to není v, to není v nastavení. Ne? U PC principala to jde. Ok, dobře, tak jo. Jdeme to vyzkoušet. Akorát, že tam nevím, jestli to jako, jestli to půjde teďko. Protože už jsme s ním všechno probrali, že jo. Už jako víme, že jsme černý Čech. Ale tak můžeme to zkusit. Tyvá, tohle je mikroagrese jako svině. To se mi kurva vůbec nelíbí. Počkej, kde on je? Tadyhle je. Uvidíme, no. Počkat, semhle nechci. Potřebuji si jenom něco málo změnit, pane korektní řediteli. PC principle. Tak ukáž, kde je? Kurva, kde on je? My tennis elbow is giving me the business today. Oh, sorry, hon. Creaming up when you get home. Tady už není korektní ředitel, on je někde jinde teďko. Musíš si z něj barvu kůže? No já vím, dohaď, ty mi odpovídáš na něco, na co jsem se ptal 3 minuty zpátky. Napravovat fast PSčky, man. Čili kde kurva je? Jo, on je, jo, počkat, jo, on není v téhle budově, on je, jo, už vím, já jsem ve špatným baru, já jsem kokot. On není tady v tom Skeeters baru, on je tady v tomhle tom vpravo, tady. Jo, tady v Microbrew, jo, jsem si je spletl ty dvě budovy. Tady ho máme. Ano, přesně to je to, co chci. Jsem bílej. Čech. Czech. Race and ethnicity are very different things. Nice. It's your many splendor journey. Gosh, darn it. Kurva, takhle ten outfit vypadá super divně, když jsem bílej. Tak. Teď je čas bojovat s Morganem Freemanem. Čere, nedívejte se na moji postavu. Jsem bílej. Což je naprosto otřesný, ok, ale hej. Tak, Morgane, teďko dostaneš. Teďko konečně vypadá jako správný volič. Espiry. Ne asi, Dominic Ferry. Prostě neměli jsme ho vykrouškovat na druhý místo. Tak. On nebude bojovat teďko se mnou, protože jsem Čech. Čere, držte píču. I wouldn't do that if I were you. You're digging your own grave. You think your farts are pretty bad, huh, kid? Well, I'll be the judge of that. You're sure you're ready? Okay. Co ti zajebkává? Ty pičo, to je moc OP. You don't get to go. Viděli jste, jaký mi s tím měl dát poškození? 9999 životů. Tohle je v píči, tohle jste nemám šanci dát, čere. I'll take this call, guys. Ow. Right. Nemůžeme zabít boha, čere. Morgan Freeman je bůh. Today, you crossed paths with the wrong immortal fourth grader. You wouldn't like Morgan Freeman when he's angry. Do piče. Tohle je moc silný.
A zase na druhou stranu, díky Kennymu ho budu moct zmrazit každý kolo, což je nice. Pokud to teda na něj vůbec bude fungovat. To bychom ho potom jako tím pádem dost možná mohli ujebat. Počka moment. Jako samony taky samozřejmě, na něj nefunguje zmražení. No, jak to jsme dobře v píči. You ready for a flash mob? Cause I am. Hail to the king, baby. That was an utter doxing. No, to máme teda problém, čili v tom případě. Kváš. Kurva, zmražení nefunguje. Snížení obrany ještě jako jo. Ow. Whatever happens next, just remember who picked this fight. Tyvo, jaký bitch slap. On mi každý kolo prostě složí jednoho. Úplně bez problému. No jako když nakoupím dost těch oživovacích elixírů a budu mít dobře rozestavený ty. Budu mít dobře rozestavený postavy, jak myslím, že celkem v pohodě. Pokud jako nepřijde s nějakým vole novým movem, nějakou novou schopností. To by to jako pravděpodobně asi mohlo jít, no? Ale bude to teda chvilku trvat, protože za Kennyho neudělám vůbec nic. Kromě teda tadyhle z toho snížení. Pink One, díky za 6. měsíc, vítej zpět, děkuju za 6 měsíců subu. Kurva! You've gotten stronger, new kid. I'll give you that. Co to ku... Mladej Morgan Freeman! Hashtag shame! Do píči. On má stejný, on má úplně stejný schopnosti jako já. Počkej, tady to můžu zmrazit? No, paráda. To je Freeman Youngman, tyhle. Kurva, tohle je seriózně v prdeli. Malej Morgan Freeman byl. Byl Samuel Jackson, no. A moment, teď on se přece narodil starý. No on se narodil starý, tak on vypadá starý, vej, když je to malý dítě. Vej. Se na něj podívej tu. Do píči. Dobrý, ten je zmražený, naštěstí. To je zbytečný. To by měl zmizet ten jeho klon, že jo? Po třech kolech. Stejně jako ten můj. Merry Christmas, identity thieves. Tak, Kenny. Keys videos, já nevím, jestli to víš, ale ty jsi tak. Ty normálně mi odpovídáš na věci, co se v té hře staly 3 minuty nebo 4 zpátky. Refreshni si to vysílání, ty vole. Ty píšeš do chatu věci, které jsou už úplně irrelevantní.
Nevím, jestli si z toho všimnul. Ale asi ne. Tak ti to říkám. Já mu dávám luxusní poškození, jako za více jak 4 kg, což to je nice. Ale ne. Počkat, moment, tady je ten tah. To je na píču, čili. Tam může dostat přes držku, já musím vyblokovat ten Freemanův hlavně. To nemá smysl, to je to rozhodně. Teď je čas. Alex bych chtěl dát na streamu, je to docela dost dobrá hra, ale nevím, není to moc ideální jako pro stream, je to prostě tvrdý, je to RPGčko jak píča. A... takže tak, no. A víš co, tam jako to nemá takovej spát. Je tam dost dialogů, ale já je přeskakuju většinou. Takže... si tak. Já jsem dohrál ten South Park, já teď bojuju s Morganem Freemanem, to je bonus. Ale ne. Jo píče. Ty vole, Morgan Freeman. Welcome to Freeman's Taco. Je OPAF. I wouldn't do that if I were you. You're digging your own grave, kid. Tak jo, normálně, na tohle potřebujeme jinačí crew. Potřebujeme Super Craiga. Super Craig. You think your farts are pretty bad, huh, kid? Well, I'll be the judge of that. You're sure you're ready? Okay, here it goes. You don't get to go. Tell them what you mean, butthole. Kal má jako fakt úplně šílený životy, proto je za to achievement, že jo. Nějakou strategii? Strategii... já strategie nehraju normálně. A na streamu už je vážně nebudu hrát. You won't see me coming. Today, you cross paths with the wrong immortal fourth grader. Lights, teeth, whatever. Put this on your face, friend. Ow. Is that really the most productive behavior right now? If it pisses off at least one shithead, it's productive. Listen to my heavenly voice and gaze upon my fragments. Congratulations, you've just been Freeman. Kurva! You have been Freeman. Counting on you, partner. Ow, ugh. Well done, butthole. My turn. Exit! Jako nevím, jestli porazím Freemana, čili jako, já nevím, jako můžete vůbec ty vole porazit Boha? Do prdele! Whatever happens next, just remember who picked this fight. You got it, butthole! Já potřebuju proplesknout Craiga, ty jo. Yeah, I wouldn't wish that on anyone. Here we go! Já vím, mind wipe, já vím, jaký ten Alex je. A mně se to líbí jako v tím, jak je to... mně se líbí ten old school feel toho Alexu. They really flip out when you flip them off, Super Craig.
You wouldn't like Morgan. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Ale ta taktika zatím funguje. Tohle to zatím funguje. Kurva, teď hraju já, jsem si chtěl zrovna hodit klona. You've gotten stronger, new kid. I'll give you that. Let's play na LX rozhodně ne. Teďko je hodně sérií, za prvý a za druhý LX. Pochybuji, že by byl sledovaný. To je... Je to tvrdý RPGčka, na ty potřebuješ mít dlouhý attention span, což na YouTube je prakticky mrtvý v roce 2017, to jako... To bych rozhodně neriskoval. Počka, man, já chci tady to. Dobrý. Tím jsem mu zblokoval ten útok. A ještě dostane tadyhle ten hit. Kurva, jestli to chce plošný heal teďko. Ve vtýlestý části souboje to začíná skřípat, kurva. Já potřebuji Morgana, aby byl triggered na Craiga, který bude schovaný. Morgan Freeman is about to go Mel Gibson on your ass. Mel Gibson. You know how to take a hit, diabetes. Thanks for noticing, Super Crack. Piče. Takhle netrefím Morgana, bohužel. Old 1, 2, 3 classic. Kenny je na tom zatím v pohodě. Ow. You're so melodramatic, dude. I got a lot of pathos. You should get that looked at. Duck. Brutal. I like it. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations. You've just been Freeman. Teď to lepré má smysl proplesnout Craiga. Česká RPG hra, co bude vycházet? Myslíš Kingdom Come? A Kingdom Come budou natáčet, to je jasný. To je patriotická to, že jo? To je patriotická povinnost. Co máme za samony mimochodem? Somebody wake me when it's my turn. Do píči. Co to kurva? Vole, to je OP master tohlesto. Jako má teďko skoro půlku životů dole, ale začíná to dost skřípat, tyjo. Samony mu dají tak dalších 1000 damage maximálně. Mám, kdo potom hraje?
Freeman a pak hraje, jo, pak je Craig, OK. Ej! No, jak to není cool. Dobrý, dobrý, nice. Morgan teďko neudělal vůbec nic. Já musím proflesknout toho. Craig Mastera. Jinak mi dá strašnou herdu ze zadu. Tak, teďka potřebujeme Freemana znovu triggernout. Do piče! Musíme někoho healnout, ve. Ten jeho klon má ještě 500 životů a hlavně nezmizí. O, super, Kenny je v hajzlu. A tak s Kennym aspoň můžu zmrazit toho klona, což je nice. Ale ne. Listen to my heavenly voice and gaze upon my records. Congratulations. You've just been freed. Do piči. On mi dá čárm na hlavní postavu. Hraje ještě jednou, jo. To si děláš, prdel. Tohle z toho je skurvený podvádění. That's called a kiss from the lips that never smile. Ty vole, tohle je jako, že tohle je tvrdě v prdeli. Mojžíš je rád. Consider that an important life lesson from the legendary Morgan Freeman. Ow. I'm trying to run a respectable restaurant here, kid. That worked. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations. You've just been freed. Do piče. Co to kurva bylo? Ow. That's how you break the pain. Listen to my heavenly voice and gaze upon me. To je mrtka, jsem tady teďko zaseklý. My freckles, congratulations. You've just been freemaned. Jenže on bude mít ještě druhý kolo. Listen to my heavenly voice. To si děláš, prdel, ne? Congratulations. You've just been freemaned. Brr.
Problém je, že za Kennyho já nemůžu dát summon. A počká. Tohle ho neprobere? Ne, tomu vlastně tomu nedá to, že jo, tomu nedá damage. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations, you've just been freed. Počkáme ještě jedno kolo, tak budeme moct dát toho svýho klona. No jo, ale já to nemůžu dát, protože jsem čárnutej, kurva. A počká. Píče, my tady dvoje zasíráme to, my tady totiž děláme tolik, ty vole, toho sraní, čere. My tady děláme tolik toho sraní. Že prostě tady jako tak nějak vznikají ve časové smyčky a paradoxy, no. To je hold South Park. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations. You've just been freed. Tohle to teďko, to je to celé to, co on dělá, to potřebuju. On bude furt bude čármovat tady z toho parchanta. Milion dolar. Bitch slap. Jaký reference tady? Já můžu ještě počkat, až bumí ultinu, pak oživím Kennyho. To by taky šlo. No a teďko mám free hit, že jo. Not bad, kid. I almost felt that. Za Kennyho máme ready ultimátku, takže toho můžu oživit. Akorát, že teda bude mít málo životů, no. Are we doing this or what? Bobber. Dát ultinu. Ultinu za svoji postavu. To je pičovina, čede, co říkáte, protože budu mít permanentní charm, že jo. Čede. Já nemůžu dát svoji ultinu, když mám permanentní charm, chápete tu smyčku, ve který já jsem chycený. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Jedině, že bych to dal za svýho klona. Můj klon může dávat taky ultinu vlastně, do piči, no jo. Ale dobrý, počkat, moment, tohle stále toho se ještě vysekáme, pohodička. This isn't particularly heroic behavior, superhero. Ještě stačí počkat, bude tady nahodit jednu smyčku. Můj Žíž jenom healuje, ne oživuje, to je k hovnu. Confused mu nemůžu dát, to nefunguje na Freemana. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Ačka. Congratulations, you've just been freed. Oh, look what crawled out of Duke in there. Tak. Here we go again. Thank you.
Good news, everybody. It's my turn. Super Craig je zpátky. You guys drag me into this and I'm always the one having to save your butt. Jimmy je zpátky. You're no match for Captain Guy Amini. Teda Jimmy, kurva, kapitán. You need to make better friends? Hey, I'm available. Anyone else missing the Mysterion right now? Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations, you've just been freepinned. Ow. That's going to leave some scars. Kurva, jsem potřeboval tu healovací ulti, no a ji mám ready až teď. That sucks for you. Škoda, že není co za dubbing, jako na tuhle hru. Ty vole, která hra má český dubbing v roce 2017, ty vole. O ne. Hail to the king, baby. Butthole looks kind of dead. Do piče. Ale už musíme nakopat prdel. Já mu zabiju toho jeho zasranýho klona. Ten se nedostane nikam. Tak mu aspoň dáme tady nějaký healing ještě. Postavíme před něj Kennyho. To je geniální tak. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations, you've just been freepinned. Ty vole, to si děláš prdel. Oh, is this my turn already? Okay. Kurva, tohle je v píči, ale když byl v té smyčce, tak to šlo mnohem líp. No a teďko nemáme jak probrat. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations, you've just been freepinned. Okay, dobře, dobře, dobře. Dva charmnutý. Proč ho nejdřív charmne a pak ho proklepne, ty vole. Do píči. Nice try. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations, you've just been freepinned. Oh, am I up? Huh. Quite a pickle we have here.
Já se na to vyseru, vole. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations, you've just been freed. Kurva! Já teď nemám jak ho porazit, do píči. Super Craig to the rescue! Confuse na něj nebude fungovat. Freeman nejde zmrazit. Oh, come on. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Craig nejde confuzno, když je čármnutý. Freeman nejde zmrazit. Já můžu počkat teďko akorát na svoji ultinu, kterou dám za toho. Já můžu akorát počkat. Jediný co, tak můžu počkat na ultinu, oživit Kennyho, jenže on mi ho potom okamžitě vypne, že jo, protože má dvě kola po sobě. O! Jo, dobrý, jo, už myslím, že hrou za Craiga do piče. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations, you've just been freed. It's Craig time. I mean, Super Craig time. Zmraz Craiga před ultinu? Co se tím pomůžu? To, že ho zmrazím, neznamená, že ho nebude moc čármnout, ne? Tak jedině jako já přemýšlím, že bych to šel někam do rohu a tam oživil Kennyho. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations, you've just been freed. Zmrazit ho můžu. Oh, fuck yourself. Tady teď není žádný lepší místo, vzhledem k tomu, že je... Soubojový systém je v píči proti prvnímu dílu. Soubojový systém je v pohodě. Tady ten souboj je easter egg, proto to tady je takovýhle. Schovat se na toho čárnutýho nebude fungovat, on mě stejně odjebe. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations, you've just been freed. Ten je tady snow, jestli ten, když byl freeznutý, jak ten teďko dostane další. No a teď mě odjebe, klasicky. Smell you later. No, takže tady je situace, ze které se nedá dostat už, bohužel. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations, you've just been freed. Zkus confuse na Craiga, když je zrovna kolo, kdy není čármnutej. No, ale on je pořád čármnutej. Teďko ještě furt má charm. Now.
No. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations. You've just been freemaned. Není šance. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations. You've just been freemaned. Healek tvary nejdou použít za Kennyho, když je mrtvej a Craig je čármnutý. Oživ se na políčku pod Freemanem, pak se bude muset pohnout, aby tě zabil. No to nevím, no, on sere na levou a pravou stranu. Tak možná by to šlo jít nad něj nebo pod něj a nebude mě moc vypnout. To zjistíme za chvilku, protože budu mít ultinu. On se otočí, takhle když se spawnu za ním, tak se otočí a zajebe mě. To jako to je to nejmenší, co můžu udělat. Ale můžu zkusit tohle, no. Oživ Kennyho vlevo nahoře, on nebude chodit, on si usere a zabije tě na jeden. On se žere to, že jo. Ale pohnul se. Ale... Jako teďko tohle to pohne s tím Freemanem. Tady je jediná šance, že jde. Teď je jediná šance. Se oživit v pravém horním rohu. A doufat, že mě neodjebe. A nebo jako prostě toho Freemana dostat úplně doleva a pak doufat, že doprava to nedosáhne. Freeman má dosah všude, no, tak to jsme v píči, no. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations, you've just been Freeman. Když se oživím vlevo nahoře, tak tam přijde a dá mi přes držku. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations, you've just been freemaned. What doesn't kill me makes me hate you more. Není tam nějaká pojistka proti týhle sračce? No tak je tam pojistka proti týhle sračce, nebejt blbej, že jo? A nedostat se do týhle situace. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations, you've just been freemaned. Když oživu Kennyho, tak ne, to nedává životy okolním. To dělá ta moje ultina, ale ne tohle, bohužel. Až bude Craig na konci čármu, čere,
Craig je permanentně v čarmu, já nevím, co na tom nechápete. Že to prostě nefunguje takhle. To je v píči. Tohle to je smyčka. Tohle nejde udělat, bohužel. Ne v téhle situaci. V moment, kdy umřela moje hlavní postava, tak to šlo do sraček. Čili nesmíme se dostat do tady té smyčky a potom to půjde. A přemýšlím, jestli bych si neměl, počkat moment, koho já potřebuju. Nudnější fight jsem neviděl, no to je protože to je easter egg a potřebuješ u něj přemýšlet. Je to trošičku těžký, protože je to Morgan Freeman. Já chci jednoduchý fighty, kde je můj Assassin's Creed? A koho potřebujeme, čere? Potřebujeme dobrýho týma, potřebujeme, jako ten Kenny je dost dobrý, protože dokáže zmrazit toho jeho klona, že jo, což je nice. Potom potřebujeme rozhodně Craiga, protože ten ho triggeruje. To je bomba, ok. A teďko tu třetí postavu, že jo. Kenny je potřeba na tu smyčku, Craig ten ho vždycky triggerne. Takže koho potřebuji jako třetího, ty kde se bude hodit? A teďko bude mi Assassin's Creed těžký fighty. No jo, vlastně, teďko to bude just like Dark Souls. Mohli bychom zkusit healera jako Kyla, jo? OK, můžeme zkusit Kyla. No jako vidíme, no. Jimmy je neviditelný, no ještě vlastně Jimmy má neviditelnost, čili by na něj ani Morgan Freeman nemohl. Tady to chce dvoje hodit to zrovna. Byl jsi 100, děkuju moc, 215 korun, další noc u programování. No jo, proč nejsi černej, to já bych mohl bojovat s Freemanem. Takže já jdu semhle, abych tady nakopal Freemana. Craig půjde hnedka za mnou, aby ho triggeroval. Kyla bych dal takhle, počkej moment, jak dlouhý má dosah ty, jak dlouhý má ty jeho fakáče, by mě zajímalo, jaký dosah mají. Jestli bych to trefil takhle. Kenny ho můžeme nechat klidně tady. Kaž? Jo, to na něj dosáhne, mrda. You can't do shit, Super Craig. Man, Morgan Freeman's kind of a dick. Co to kurva? To jak udělal? Já myslím, že bude jako chtít jít do toho Craiga, on místo toho zandá tu, on místo toho zandá ultinu. Do píče! Kurva! No, tak takhle ta smyčka nepůjde udělat. Jak jsem to udělal předtím, že vždycky šel do Craiga? Tohle to neměl udělat, ale. Go anytime. Like right now. Go right now. Ow. That's going to leave some scars. Předtím, že je Craig moc daleko. Jo, moment, musím to zkusit. What can I get for that? Come back anytime during business hours, I mean. I wouldn't do that if I were you. You're digging your own grave. Podle mě to chce. Petře, tady chcem Kyla. Tady potřebujeme Craiga. To bude chtít toho Craiga blíž, ještě vezmu Call Girl. Nebo zkusíme toho Jimmyho? Zkusíme Jimmyho. Jo. You think your farts are pretty bad. Jo, potřebujeme tohle stočit, hele. Well, I'll be the judge of that. Moment, počkej, okay. Vám řeknu, jak to uděláme. Kurva, teď stojí debilně jak sluně, ale tak hej no. Ono to vrátí, takže to je jedno. Tak.
Jimmy může být klidně takhle vepředu, ne vlastně hovno, toho dáme za něj. Jimmy bude za ním. Já jsem tady vepředu, Craig zůstává tady, to sedí. I'm not used to being covered in my own blood. Oh, I'm up? Okay. Jo, ten bude moc dávat shieldy. Takhle ze strany, což je nice. A Craig ho musí triggerovat, samozřejmě. A já musím jako to, jakmile to půjde, tak vyvolat svýho klona. Co to kurva, on stejně háže ten neútok, ten buzí. Kurva! OK, tak možná... V tom případě možná Kyla přesunout semhle. Aby mohl healovat odsuď. Kyla o jeden dolů? Jo, Kyle by, když poje o jeden dolů, jak by to mělo fungovat, co? Aha. To půjde. Welcome to Freeman. I wouldn't do that if I were you. You're digging your own grave. Musí být u sebe jenom dva, no. Jo. Tak. Potřebujeme... Super Craiga. Potřebujeme... Kyla. Kdo byl ten poslední? Já jsem to zapomněl. Jo, jasný, Jimmy. Ready to go fast? Tak. A možná počkat, ne, nejlepší je Toolshed, Mysterio na Mosquito, Mosquito a Toolshed útočí mimo dosah Freemana. No Mosquito má tady list, no, můžeme ho zkusit. Dej si tu schopnost na dva útoky, no ale to pak útočí dvakrát von, že jo. You think your farts are pretty bad, huh, kid? Well, I'll be the judge of that. You're sure you're ready? Okay. Here we go. You didn't get your turn. Going for blood, guys. Somebody wake me when it's my turn. Fuck him up, new kid. Is this the end of Morgan Freeman? No, it is not. Do píče, já se mě sínu přesunout tak rychle. Oh, am I up? Suck on this. Yeah. Oh, that was a bloated ego. Whatever happens next, listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations, you've just been... Počkám moment, já jsem chtěl Kyla semhle, že jo? Do píče, já jsem idiot. A tam to stejně bude mít dosah, ne? Za mozky tam mu můžu dávat tady tu sračku ze strany, nebo respektive ze spoda, což je nice. Za sebe samozřejmě tady budu likvidovat. A Kyla potřebuju semhle, že jo? A nebo ne? Spíš doleva dolů možná, ne? Nebo takhle, úplně dozadu. Jenže někdo ještě pak musí proklepávat Craiga. You wouldn't like Morgan Freeman when he's angry. The fuck, on teďko neudělal turn? Nemůžu to. Jo, magnet můžu použít, jo, to je pravda. Magnetem proklepnu jak Craiga, tak Morgana. Jo, to je pravda. Jo. Jsem kokot, to jsem měl použít. Dobrý. Tak jo, tak to máme už strategii.
says I changed my mind. My turn. Put this on your Koozie, Craig. Nah, you can't do shit, Super Craig. Man, Morgan Freeman's kind of a dick. Listen to my heavenly voice. Nice. Gaze upon my friend. A já jdu za ještě na, já jdu nandat klona už. Congratulations. You've just been freed. Oh, not sure I can handle the smell of two new kids. Ooh, that hurts. Já ho potřebuju tady. Ah, you've got a funny way of treating your mentors. Prepare for the incredibly annoying sound of my buzzing. Akorát mozky to teďko neudělá nic. My tube-like mouth parts are agape in amazement. Dude, you are trying way too hard. Když dáš svůj klon těsně předtím, než Morgan zautočí, zrušíš Morganovi tah a máš i klona. No, to je ono. Tak. Kurva, já můžu dát shield jenom takhle. Jde na píču. Do prdele, já ho teďko nemůžu nasrat, ono to má limit. To jsem ani nevěděl. Tak to v tom případě dáme to, že jo, dáme asi samo. Jako co jinýho, že jo, když máme volný kolo. Tohle to byla ale černá osoba. You've gotten stronger, new kid. I'll give you that. To byla černá osoba, která teďko sejmula Morgana. S tím nepočítal. Don't just take that lying down, do píče. Nice. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations. You've just been freed. Tohle to bude dobrý. Tohle to bude dobrý. Já teďko až dám magnet, tak zbudím Craiga, hitnu klona a hitnu i Freeman, ale hehe. Teď bych mohl zrovna mu hodit ještě tady jaký blití. A nebo můžu za moskita healovat z dálky, to vlastně bylo nepůjde. Nevím, za koho dáme ultinu, to zatím nechám bejt. Ale já na něm potřebuju držet bleeding taky, že jo. A nebo ho aspoň, nebo aspoň fire. Dude, you are trying way too hard. Here I go. Super. Come and get me, dick. I call dibs on second. Dude, dial it back. That sucks for you, new kid. Do piče. Máme problém. Ale no tak. Jsem měl teďko dát ultinu za klona, do píči, to jsem asi měl. No.
Go nuts, new kid. No, já jsem vlastně, já nemám nabitou ultinu tak nic. Ow. Ah. A few more like that and we can wrap this up. It's disease spread time. Ow. I'm trying to run a respectable restaurant. Teďko je zapálený, má krvácení. Oh, I'm up. Okay. Enjoy. You're the wind beneath my mosquito wing. Jsem teď neměl cooldown na nasrání, takže to je stejně jedno. Tak, půlka životů. No, tohle mu prostě, mu úplně vyjebalo kolo. On schořel, byl zhnusený, prostě všechno. A neudělal vůbec nic tohle kolo. That looked painful, so mission accomplished. Not even a citronella candle will save you now. Ow. Nice work, now excuse me while I go throw up. Who needs to get lasered? Who needs to get punched the most? Got something for ya. Imagine how cool that looks with my compound eyes. Dude, you are trying way too hard. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations. Počka, moment, teďko by to chtělo... You've just been freaking. Cool time for a butthole. Tak, to máme ještě klon. You've got me on the ropes, new kid, but I'm not out yet. No a teďko to bude pěkně v píči, protože teďko má ty dvě kola, že jo. Ale nemá teďko klona, ale má dvě kola, no. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations. You've just been freed. Počkej, já musím dát. Musím dát heal svojí hlavní postavě. I'm gonna build a pillow fort this weekend. Ten teďko nemá charm, takže já můžu jít na Freemana v pohodě. Mosquitoes are the world's deadliest animal, but you're gunning for second place. Crime is a disease. I'm the cure. Tady teďko můžu hodit tady plošňáček. That's some nasty shit, dude. Tight power! You can count on me! I needed that! Co měl dát možná spíš samon, kurva. Super Craig, ten teď neudělá bohužel nic. Takže ještě máme další summon. Do píče. Z toho poseru tyhle z toho Freemana. Listen.
Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations. You've just been freemaned. Nemusím dát ultinu, ale nemám svoji postavu. Ale ještě mám furt toho klona. Kurva, já můžu fakovat, já můžu nasrat jenom toho, co je přímo přede mnou. Do pí... Tohle je hodně blbý. Teď si mohl dát magnet a pak za svoji postavu ultinu. Kurva, no jo, vlastně. Do pič! No, tak to vlastně jako teďko to chce heal. Fuck, I'm gonna kick the shit out of you for that. Consider that an important life lesson from the legendary Morgan Freeman. My mom. Ah, ugh. You're really into this superhero stuff, huh, new kid? Feel the wrath of human kind. Ty vole, já tady jak tady mám toho New Kida, tak on dává ten plošnej. Kurva, já ho potřebuji mít jinde. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations, you've just been freemaned. Že tohle to nejde dát na takovou dálku, abych s ním stihnul odejít. Kurva! Feel free to go. Smell you later. OK, teďko odjebal Kyla. To se ještě dá. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations. You've just been freemaned. No to snad ne.
Skvělá práce Ubisofte. Uchvatný. Já jsem fakt rád, že tady je ten díl. You just got Ubisoft. Kámo, to si děláš prdel, ty vole. Ale to není poprvý, to je tak čtvrtej, ty vole, bug během tady z toho streamu. Nebo jako během celého South Parku. Jako, jak mám porazit Morgana? Jak mám, kurva, porazit Freemana, když prostě taháte jí z ty hovna. Tyjo, já na to seru, já jdu hrát Shadow of War, ale nejhorší je, že teď bych ho pravděpodobně dal. Protože měl jako docela už nízký životy, měl pod 2000. Já bych si doběhnul ještě oživit Craiga. Ty vole. To je taková píčovina, ty vole. Já se na to vyseru, kurva. Kurva! Kurva! Welcome to Freeman's Tacos. Píchám ho, vole, normálně rozmrdám ho. You're digging your own grave, kid. I wouldn't do that if I were you. You're digging your own grave, kid. Hey, já budu první český streamer, který zajebe, vole, Morgana Freemana. Tak, potřebujeme Craiga. Potřebujeme Moskita. Já vím co, čere. Potřebujeme toho Toolshedda, protože on má ten útok, že bude moct útočit na Freemana a bude na jeho levý části. Čili bude užitečnější než Kyle. Geniální! Teďko nemůžu prohrát. You think your farts are pretty bad, huh, kid? Well, I'll be the judge of that. You're sure you're ready? Okay. Heal itemy mám, protože tohle je jakoby načtený z pozici, že? Tak. Já potřebuju semle. Do piči. Přemýšlím, počkej. Já stojím před ním, to je jasný. Toolshed musí být. Do prdele, on se nestihne přesunout, to je čurák. A Craig ho musí samozřejmě triggerovat, ale on teďko stejně udělá ten plošný útok dopředu, protože jsme tady tři před ním, protože ten Toolshed se neposune. Whatever happens next, just remember who picked this fight. Tady jsem nemohl nic udělat, ten Toolshed se prostě neposunul víc dopředu, že jo? On má... Ten kokot má jenom to, no. Ale dobrý, počkej, moment. Já ho můžu hnedka zbýt, no, protože už mám nabitou ulti. A můžeme jít dál. To je trapný streamer, že by tady to přeskočili, skurvený normies, vole. Tak, já budu tady. Ne, já se musím ještě prohodit s tím klonem. Za tu šeda. A já mu můžu dávat ten gross efekt. I'm trying to run a respectable restaurant here, kid. That's going to leave some scars. It's Craig time. I mean, super Craig time. Mm-hmm.
Ow. Ow. That's right, bitch. You dead. You wouldn't like Morgan. Listen to my nice. Heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations. You've just been freemanted. Dobrý, teďko je máme krásně rozmístěný. Teďko dělá přesně to, co potřebuju. Now, you've got a funny way of treating your mentors. Dobrý, teďko může jít tu šet semhle a odsud ho může hitovat. Takže já na něm budu držet bleeding a gross. Což je nice. Craig ho bude držet to, triggernutýho. Jo, jako přijde ten jeho klon, ten je dost na píču. Ale to se nějak vyřeší. Hej, čurák. The fuck? Do prdele, já jsem zapomněl na magnet. Is this the end of Morgan Freeman? No, it is not. Píče jsem uměl spíč asi to je nahodit ten bleed. Ten je na něm lepší, když ho tam má ten efekt řádný. A se životama jsme na tom pěkně na kokot. Kurva! Ten jeho klon je teď tak debilně umístěný. Počkej, proč je kurva? Craig nemá být tady do hajzlu. Your punches make the blood pool nice. Craig má být tady celou dobu, kur. Do piče! Tenhle ten vymrdaný boss fight, kámo, tohle je to ty vole, Morgan Freeman, kámo, už se v životě nepodívám na žádný film s Morganem Freemanem. You're digging your own grave. Ten toolshed je na píču, že ten první ten úder, teda hnedka to první kolo, nemůže jít moc daleko. You think your farts are pretty bad, huh, kid? Well, I'll be the judge of that. You would... You can never have too many buddy. Ow. That works. Jimmy má bombu, tady je vlastně, že to, že se může takhle pěkně proběhnout. Dostat se za něj. Hnedka v prvním kole, což je pěkně cool. That's going to leave some scars. Get excited. Come and get me, Dick. Now, is this the end of Morgan Freeman? No, it is not. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations. Dobrý. You've just been Freeman.
Ouch for you, dude. Let's mess with some physics. Ugh. Looks like you caught a few flies in your grill. Maybe keep your mouth Pick closed me. Next time. Going for blood, guys. Ugh. I'm trying to run a respectable restaurant here, kid. I'll drink to that. Oh, am I up? Já jako stejně nemůžu kurva drát, ale hodit. No, to je jedno. To je takový píčus. That sucks for you, new kid. Tak, můj extra tah s pomocí dvojníka zmizel. Ready to pummel enemies at max speed. Ne, tohle to nechci. Nothing wrong with a solid wallop. Oh, you've gotten stronger, new kid. I'll give you that. A je to tady, ve. Kurva. Handle hecklers. Spread the itch. Nice work. Now excuse me while I go throw up. Huh. Já potřebuji zabít toho klona co nejrychlejší, jak budou problémy. My turn. Got something for ya. Když dostane Morgan ten tah navíc, no, když má třetinu životu, když mu padne třetina životu, tak vyvolá klona. A když mu padne druhá třetina, tak dostane tah navíc. Do pít! Prepare for the incredibly annoying sound of my buzzing! Ow. That sucks for you. To je rape, tohle z toho jsem mrtvej, vole, já jsem udělal za Jimmyho útok, který ho odsune, ve. Ach jo, kurva! Takovej fuck up. Oh, hell no. Ten jeho skurvenej klon mě sere, ty vole. That's right, bitch, you dead. You're sure you're ready? Okay. I'm not sure I can handle the smell of tuna, kid. Ugh, you've got a funny way of treating your mentors.
Píče, já se nemůžu dostat za nic, Jimmy. No, dávat tu tinu to nemá smysl. Vypadá, že asi počkám tu, hej. Somebody wake me when it's my turn. Good to go, and so is my bug jar. Sliďku ultinu za něj, abych mu dal brutální grouz. Shit's starting to get a little too real for me here. Oh, nice try. You've got me on the ropes, new kid. But I'm not out yet. No, jako přijde s touhle s tou sračkou. My fucking turn, yeah. Hail to the king, yet. Baby. Ow. Imagine how cool that looks with my compound eyes. Dude, you are trying way too hard. Listen to my heavenly voice. Co to kurva, Jimmyho, chceš? Congratulations. Kdo kurva chce Jimmyho? Já se na to vyseru, to je prostě v píči, vole. Jakmile má ty dva tahy, kurva. A on má dva tahy úplně každý skurvený kolo. To je tak retardovaný, ty vole. Teďko buď můžu dát magnet. A nebo ho oživit. A to oživení je na mnohem větší vzdálenost, čili já to dám až za toho, za moskita. Vím, že tohle to zabije Jimmyho, ve. Kámo, já se na to vyseru, kurva, do píči. Na tohle bose nenávidím. I put down three of the nine comics I was reading just to watch this. Super Craig to the rescue. Eat it. You need this more than I do. Smell you later. Kurva. Listen to my heavenly voice. Random, díky za třetí měsíc. Co ta Lanka, jak si říkal, že bude? Díkuji ještě za 100 bitů. To nevím, hej. Nemám toto, nemám rezervovaný žádný to. Žádný datum konkrétní. To si děláš prdel, ne? Ty vole, Morgan teďko jede advanced moves, jak prase. Kdo teď to hraje? We need to punch some sense back into Mosquito. Tak, takhle ho dostanu před sebe. Nice. If I hit Mosquito to break the charm, he'll probably die. Do piče, nemám nabitej ten rage. Jak to, že kurva ne? This is another time I saved your life. Do prdele, já zapomněl, ale ne. Teď tady jsou tři, ty vole, on teď hodí zase, kurva. Do kundy, já ho nenávidím, vole. Listen to my heavenly voice and gaze upon my freckles. Congratulations.
Já nemůžu přetočit čas, když ti tam je full cooldown. To dole, to číslo u toho téčka tam není jenom pro prdel. Já budu moct přetočit až za příští kolo. Just take that lying down, bud boy. Beach him. I'll have you in stitches. Já si s ním můžu mít flek a healnu se. Pěkný Jimmy, pěkný. Že teďko healnu, ale... Tak to neprobere ty vole moskita. Ow. A few more like that, we can wrap this up. Listen to my heavenly voice. Přidává na mrtvolu. Congratulations. You've just been freed. No já mu chci přeskočit až to další kolo. Ah, on teda na Jimmyho, kurva. Teďko bude dělat, no jasný. Tyhle tohle by mohlo vyjít teďko. Kurva, co jsem to... No, teď to jsou dva na té straně, takže to je asi... To je dobrá věc. Kámo, jestli se to bugne ještě jednou. Počkej, moment, bude lepší oživit teďko Jimmyho. Listen to my heavenly voice and gaze upon my... Kurva, no jo, teďko tam jsou tři na té pravé straně, já jsem kokot! Já jsem ho neměl ty vole revivenout, já měl dát damage Freemanovi. I když on by to stejně udělal, že jo, protože... On má, jak má ty dva tahy, tak by to udělal stejně. Fuck everyone. This isn't particularly heroic behavior, superhero. Not even a citronella candle will save you now. I'll let it boom me. That's how you bring the pain. Ow. Mosquitoes are the world's deadliest animal, but you're gunning for second place. Let's take things fast. To nemůže, to už nemůžeme prohrát. Listen to me. To nejde už teď to prohrát. Gaze upon my freckles. Congratulations. You've just been freed. And so, primetime Emmy award nominated Morgan Freeman bids you adieu. Kamu! You have potential, kid. Maybe I'll leave the old taco shop to you in my will. To mě poser, ty vole. Nech ti nejebká, bráško. Dobrý, stálo to za to, čili dostal jsem $9.16 a cenu za zlatý taco.
Crysis 3 nešel dát poslední boss ve Varys verzi. Jo, můj strejda měl Varys verzi a nešlo mu to. To mě poser, ty vole. Did you know that Morgan Freeman is actually an actor? He's been in some good shit. A jo, díky pane Tavoli, to jsem nevěděl. Díky za tady tu random informaci, která přišla fakt ty vole přesně včas. Ty píčo, tak čere, teďko je teprve dohranej South Park, okej? Okay? Jestli půjdete na nějaký český nebo slovenský stream ze South Parku, jo? Tak tam musíte přijít a když někdo řekne, a dohrál jsem hru, tak tam musíte přijít vy a říct, porazil si Morgana Freemana. A jenom pokud sejmuli Freemana, tak pak je to teprve dohraná hra. Protože Freeman je těžší než celý zbytek hry, ty vole. Jo, jdeme dát South Park do popisku, dáme nějaký zhodnocení a do toho budu hrát Shadow of War, kde bychom udělali nějaký progres, protože jinak to nikdy nedohraju a já nechci, aby Shadow of War tady na streamu spadlo do nedohraných věcí. Tak, 104. dohraná hra, South Park, The Fractured But Whole, 2017, je to tam, tak. Takže čere, to máme 104. dohranou.